Tak ty vole, mám to dneska za sebou. Jaký League of Legends, ty debile? Jaký League of Legends? Co to meleš? Mago, nevyslí bote. Ty debil. Co to meleš, ty vole? Seny. Vykřičím pravidla. Ty. Nenapovídaj. Nenapovídaj. Já chtěla bych být. Neomlouvej se, to se stane každému. Chybama se člověk učí. Já říkám, dělej ty chyby. Chybama se člověk jenom dokáže dobře naučit. Hele, já jsem přišel pozdě dneska. Později, by the way. Ahoj Radis, ahoj Koblíčku, ahoj Yeti. Ahoj, jsem Texi, ahoj, ahoj všichni. Já jsem zapomněl zdravit dokonce. Horko jako... Prdele, dusno jako... Ty vole. No, ahoj Darku. Ano, zlato. A ty jsi ho znal? No, měl no. Pašo Patejdl, on i skládal, on i hrál, on to byl i herec. No. Děkuju za zprávu. Klima už frčí na 100%, a jediný, co tady mám, tak je ten ochlazovač. Který, dámy a pánové, uteč. Ne. Ochladil ze 27 na 27. To je dobrý, ne? Čau. Napiju se, narovnám se a... Půjdeme se nám podívat. Chcete nebo ne? Ptám jenom. Prdele, co mi to tam vyskakalo? Vyskok sero. Tak jdeme smajlovat. Ready to rock and roll. Yeah. Dárku, dejchej. Buď v klidu. Ono to... Není tak, jak všichni, jako ty vole, jak je to vůbec, ty vole, naopak. Já právě nejsem jeden z těch, který si myslí, že je profi roleplay hráč. Tudíž nemůžu soudit, jestli dokážou lidi na Node Whitelist serveru hůř erpit, než třeba lidi, kde je whitelist jako on. No. Tudíž je mi to plně boost. Koukej na mě. Počkej, mám já nějaký auto. Mám! Čau, bramburky. Koukej na mě. A jestli tam mám jít? To byl nějaký kartel. Hezký večer. Dobrý večer. Já už automaticky se to netrví. Oj. Někdo říká hej. Dobrej. Pane. Můžu si vytáhnout toho? Jefe? Děkuju. Jsem něco dlužnej? Oj, doufám. Karilák. No jasně no, ale tak, a co, ztrát na to tu, ale když jsi požívá, kde bol? Teď víš, Čekaj, já musím za tím, jo, mě vlastně tady bydlí. Těch cajtů tady moc není no, ale to musím říkat předtím. Kurovu. Pomoc! Já jdu. Ty vole, viděli jste toho plešovna? Třeba jo. Co pak? Haló? Co polepa? Chceš někam hodit? Hej, tady tebe mluvím. Na šadě. Haló, pane.
Ježiš. Halo, já vás říkám, hodím! Taj! Ty mě sereš. Chceme ovládat auto. Kurva. Tady otvírat ty dveře, nevíte nikdo? Aha, on zmizel. A nic. Pozor! Mazlíčky za dobrou cenu. Ale se má... Já nevím, kde je, ale... Tady to znám! Ty vole, do prdele! Pardon! Moje chyba! Pane, já to viděl všechno. Pane, promiňte, mě si nohy ze spojky, on je tam takovej hop, tamhle vzadu takovej vošklovej. A on jak se to celý tak jako hop, no, tak no. No, to je dobře, ale dávejte si pozor na to jinak, protože já mám oči všude a pak by to bylo trestáno pokutkou nějakou, jo, nebo jo, rozumím, sebráním pořád... řidičského průkazu. Jo, jo, ne, nějaký... to já potřebuju k životu. No, tak dobře. No, tady, pane, ne, pane, pane šerife, nezapte se, máte tady flíček na košili, asi ketchup. Flíček, no, já jsem měl ráno jsem snídal, ale nevím, no, počkat, já se na to podívám. Je to ketchup, není to krev? Vytáhl jsem kapesníček, v pořádku už všechno. Jo, koukám, jste to celý rozmazal, vy vole. No, to je jedno. No, je to, hele, sice je to slabší, ale zase je to větší teďko takový. No, no. Tak to je jedno. Jo. Jo. On tu není. Pardon. Dobrej. Dobrej, helejte se, tady takový ten červenovlasej, takovej mahagon měl, jezdil s takovým Chevroletem, takovým stříbrným šelým, to. Taky mechanik, nevíte. Ne. Škoda, on mi dluží peníze, víte. Já vím, no. No já vím, ale. A nebo byste to za něj zaplatit, když tady dělá, asi ne, co? No asi ne, no. Je to jenom 2000, víc to není, to je jako malá částka. Víte, že byste si to s tím jako vyřídil, řekněte mu, že tady byl pan tajnej. A máte to, Ježiš, děkuju. A neměl byste ještě 2000, ono otočení kola stojí 3,5, víte? No, nebo ty 40 už tam byl. Já u sebe nemám nic teďka peníze. Ježiš, to je strašný, co? Jak ty prachy tečou úplně, to je hrozný. No, to je hrozný, jo. No, to ani mi nemluvte. Já jsem invalidní důchodce, jo. Tady auto mám ještě podinový, to jsem musel nechat jenom opravit, aby to vůbec jezdilo. Víte, co stála spojka? Ne, to je další ještě. No, tak to nebude tak drahý, tak starý auto určitě. No to teda je, dobrý pane. To bylo teda, hodně. Drahý. Moji drahý to bylo, taky drahý. Jo, ale máte stovečku aspoň, nebo? Já, že bych si to jel natankovat, víte, koupil něco k jídlu. Já jsem zapomněl peníženku doma, ty vole. Jo. To se stává, že jo, komu taky ne? Jo. Já vám dám. Ježíš, vy jste tak hodný. Ježíš, děkuju, pane. Pán Bůh vám to vynahradí na dětech. O, nebo radši ne. Děkuju. Kdybyste viděli toho červenou vlasy, řekněte, že schájí pětě to jiný, jo? Jo. Děkuju, Maťa. Já i ten Ani, ten samuraj. Jo, nevím, takový má šerýho Chevroleta, červený vlasy, takový. Já, tak to ne, hodnej. No. Dobre. Dám mu vědět. Děkuju, moc, jste moc hodný. Tak, papa. Papa, jedu. Čur. 300 dobrý. Ahoj, tak, jinak ahoj, tak. Pozor. Škoda, že tam ta střecha není zavírací. Jsem vždycky zavřel. Ale to je vedro, to je, co pak to vedro, ale to je dusno, to je šílený. Říkali LSC Open, jo. Kde je LSD, C, teda C. Tak se koukneme, viď? To bude tady. Tady. Ty vole, tuhle mapu ale vůbec nedávám, ale vůbec. Uf. Když tohle je mechanik, tak ten mechanik musí být ještě někde. To bude tady. Je to LSC. No. Autokára. No, je na tady linii, jo, bylo nebo co. Tam je taky autokára! Vyserete s tou klimatizací, fakt. Tak dále. Oj, Jani. Já se musím zeptat, kde to je, počkej. To bylo někde na tom, ne? Na mazlíčky za... LSC oznámení má open.
Kvůli koho se zeptat? Ahoj. Jani. Čko. Sluní. Čko. Jo, ale tam nemají znak? Tam nemají ten zrak. Tyriotej! Fakt seš magor! Magor vyčinutej! Debil! Magor vyčinutej! Kreten! Chlopej! Debil! Vylížaneč! Kurvo! Jenom jak se rozvohnil, vej? To štrejchnul magor. Tady jsi každý jako magor! Harči, buď troubíš, buď podejíš křížovatkama. Tady je jedno, jestli mám červenou nebo zelenou. A zelená, výborně. Jo, je tam ten klíček, už ho vidím. Jo, do prtele, pardon, pravíte! Do prtele! Touto mám pras... No, pardon, paňko! Pravíte, nezapr... Voda, když krapete za vlatem, čemu se divíte? Voka ještě. Ježišmarja, pardon, promiňte! To je v pohodě? Asi jo. Ty to chcete opravit. Dobrej, ale no, co? Jo, to je děda. Co říkal? Lomek, já jsem tady první. Vole, jak se tam cpe, Lomek. Dobrej. Kurva. Tam ten první, pojď první. Jo, jedu první, jasně. Ježiš, pardon, to tak neběhejte mi před kufrem. Já tam hovno vidím. Oh. kam to mám strčit? No, jenom tam. Opravit to chceš. No. Tak to můžeš nechat aj tady. A co děláte za darmo něco? Jo, dáme ti za darmo to. Když jsi děda, tak jo. Já těm zase, akorát vystup. Jero. No to si vemu, to je jasný. No. No, ale počkej, vystup. Já to potom jakoby. No já vystoupím, to je jasný. Mě vám bolí hlava, sip. Jo, no. Tak to věřím. Já to udělám, dobrý. A jsem ti tu zrovna jenom kapotu, že jo? Jo, no protože já jsem potkal nějakého kreténa a on to nějaké našťou. No tak tady jsou každý kreténi, že jo? Helejte se, víte, čeho jsem si všiml, tady všichni jezdí jak blázni. Já si to pustím, jo? Děkuji za fou. Já něco zkusím. Jo, půjde to ještě, aby to jezdilo jako rychlejší, nebo aby to skákalo? Když jako se rozjedu. Tak ale to už bude stát penízky, že jo? Jaký jako? No jestli to chceš dát jako, dát tam lepší motor, tak no já bych chtěl, aby to jako jelo, víš, abych jako, no, a kdy vypadám jako starý dědek za volantem, víš, jako. Tak já mám v garáži jednoho, chlapi, mohli byste mi to prostě zase opravit, mě jste jasný, ty vole, to je kripl. No nezlobte se, pane, já jsem tady byl, ale dřív, jako, to se na mě nezlobte. To má to opravená, ty vole. Jo, a to taky vidím, že to má upravený. No nemá. Nemá. Já hej, co to budeš, co by to stálo? Já jsem se jenom opravit auto, já jsem tady dneska jinak byl. Nevím, ale já mám v garáži Mustanga ve fullu. Nastup do toho, prosím tě, nastup do toho. Čekej, musím to opravit, vole. A já, sorry. Tak dá 250. 250 dolarů, to by šlo. No, na tisíc. 250 tisíc dolarů, ty seš posral v kyně, ne? Kde to mám vzít takový peněz? Děkuji za follow. Našetřit. No a nestačilo by jenom, no, jenom něco, třeba motor. Nebo tak. No motor vám stále, vás to nevidím, ty vole. Okay, já se jdu podívat, kolik stojí motor. Tak aspoň... Na to by malo stát málo. Nebo aspoň, ať si to houpe, já jsem tam měl slečnu, aby... Já už toho moc jako nerozpohybuju, víš, jako že by se to hejbalo za mě. Dělal, ty vole. Jenom a ty to tady hezky, ježiš, co to je, ta roura? Motor, to je hezky. Co to je za rouru, máte jakou křivou? A to je výfuk. To je výfuk? Ty vole, to mě ho vidno, já zmuchlej, ty vole. Jo, to je hezký. Kolik by tam stál ten, vole? Hej, ten motor je free, vole. Ne, 22 tisíc. To by šlo! Počkej, vole, mě se to nějak seklo, vole, bez ty vole, to že ty vole, se ti to ty vole, takhle ty vole, že? Ty vole. Ty vole, no, to mě ho vidnej, jo. Brácho, hej, já jsem mi přizpůsobit, chlapci. Já ten motor nevidím, vole. Já taky ne, ty vole, ukaž mi ten motor, vole, jo.
Jo, 40 tisíc stojí ten. Ty vole, před koukou si říkám, ty vole, 22,5, ty vole. Jo, tak to byl jináčí motor, jsem se spletl. A tenhle jako hodně solnej, dobrý. Jo, ten nejlepší. Nelžeš náhodou, ty vole. Ne, to ten nejlepší. Já jako nevím toto, ale nevím, jestli se to na takovýhle auto vyplatí dávat. Proč no. Jako? A si pořil tam houpat nějaké ženy, ne? No počkej, budeš si to houpat jako takhle jako ty levá prava, přijde k zadek. Jde tam hydraulika nebo ne? Hadrol plikal. No, klikal, skoro hydraulika. Klikal, no, tak klikal i bude tam. Dívám se, počkej. No, to bys největší prajer. Jo, děkuju. A když už mám tady, no, nějaká ta klika by tam šla asi, no. Jo. Možná. Nejde to, co nejde. Počkej, já jsem říkal zpátky. Ty moje, nelži mi, vole. Proč by to tam nešlo? Do no, počkej, Karel, ty to nevíš. Karle, ty vole, ty to nevíš. Vypadni. Tady mladý to šla. Jo, ty, dětku starý. Nebo to říkal, co já? Já jenom říkám, co říkal tady pán. No ty máš to druhé auto, toto neskače. Tohle neskače. Ještě klikám, vole. To pěděr, tak se koupil špatný auto. No koupil si, no. Nechci to koupit, co nebudeš tak? Jakkoliv. No, třeba, aha, co koupil. Ty vole, aha. Aha. Je to pro těba. Ano. To je přímo tvůj roční, vole. To je Mustang Turbo, znám, ne, ty vole. S tím jezdil můj děda, ty vole. Kolik? To je tvůj roční. Prosím? 250. Nemáte 250 dolarů u sebe? No. Já mám 250. Já nemám tolik peněz, vy jste se zbláznili, já jsem invalidní důchodce. Mně chodí 300, ty krav. No pěkný, jo. Já bych se v tom zabil, prosím vás. A co chceš teda s tím autem? No, já se to dělal rychleji. Děláme to nejlepší motor. No co to stojí, já tolik peněz nemám. No. 30-40 tisíc, no. Ty vole, 30-40, to je kurva rozdíl. Dáme mu slevu, vole. No, čo, třeba 15. Antone, co? Čo, Antone? Vy jste Anton? No, to je tamten vedle vás. Tamten, vy jste Anton Špereč, ten ostrostřelec? Bude se zamyslím. Antone? Jo. On se nezamyslí. Čo je? Dáme mu nějakou slevu, no. Jo. To já nedávám z něj, pičo. Koliko má na kupku? No, je 40 tisíc. Děda nechce to koupit Ferrari. Nechce, ale počká bych polovat takovou, si chtěl trochu dožívat. Daj mu 60, dám vám 60 tisíc. A on nemá tolik peněz, vole, říká. Co? Vy jste se zblásnil. Já mám... Dáme mu 35, vole. Nechcete koupit Ferrari. Ty vole, nechci, co jsem, ty vole, vypadám se... Kolik je na kupka? Ty vole, vypadám se jako milionář, co si všel schatrče, ty vole. No vypadá se, no. Ukaž mi to. Já jsem chudej, důchodce, ty vole. Karel. Kajo, ukaž mu ho. Kajo, vyndej ho. Jo? Ne, ty vole. Jakoby on je takovej problém. Já mám přilepený druhý gatě. Jo, koukám. Já jsem nic nekupoval. Koupil si to? Ne. No a počkej, já jsem nic nekupoval, ale. Já taky jsem nic nekupoval. Počkej, to pak sra na tebe, že jo? Že to má vo fulli. Ale to bylo už ve fullu. Aha, tak co říkáš, vole? Že to je vo fulli. Vždyť je to ve fullu, já říkám, jestli nemáte ještě co, jak by to ještě rychleji, ty vole. Nemáme. Nějaký motor dozadu třeba tady, nějaký raketový. Ani to bylo nikdy, vole, že? Tam byl motor za nula, pičo. Já dík za pomoc, ty vole, co mě vysrali, bubo. Och jo. Vy mi jaký neporadíte, co? No. Asi ne. Karel, to jsem. Kajo, ty ses tam mě vysral. Kajo. Kajo. Ty jsi Anton Špaleč? Nejsem Anton. Ach jo, to je psí život. Ach bože. Vole, nárazník mi lítá. Po co to se zrovna? To prdele! Tam přece vyjíždí snad, ne? Pusaj možný! Co dneska lidi? No. Fajn by to nám uvrát, co člověk vyjede ze servisu. Vali říkali, přijďte se podívat na vaše... Tady nic není, ty vole. Hele, to je nějaký bazar. Komu já bych zavolal, ty vole? Okej, jedna...
Mám já na někoho kontakty? Nevím. Jasně, Dion Duka, vole. Já jsem si těch čísel moc neuložil, to je pravda, no. Tak ten tu není. To je jediný kontakt, který máme. Ahojte si. Teď jsme začali, neboj. Já bych šel na klonotiství, ale jako rukojmi. Abych viděl, jak to probíhá. Magorek, to je si! Měl červenou, nebo já? Já ho potkal včera. Je tady. Prděle. Hele, já bych si mohl koupit ještě nějaký nový, že jo? Dá se zaparkovat auto před tím, dá, viď? Čekaj, já se musím říct, kolik má děda peněz. Děkuji za follow, by the way. Aha. No tak něco málo máme. Hello, pane. Hello. Pane, prosím vás, buďte tak laskav. Neměl byste stovečku, já tady chtěj po mně zaplatit parkovní, já jsem si zapomněl. Nemám u sebe. Nemám pej? Nemám. Ještě chodil. Ani na účtě? Nemám u sebe. No, na účtě. Čau, Tome. Na účtě mám, jakoby... Hodně? Nepošlu, jako. Nepošlete, to nevadí. Já se nějak porodím. Moje číslo? Jo, takže jako moje. No. Moje, jako oblíbený nějaký, chcete moje. No, oblíbený. Rozumím. Hrajte se 135, by bylo hezký. Jasný, tak já vám to zkusím poslat nějak. Jo, to budete strašně hodný, ani nevíte, jak mi pomůžete. Čau, Tome, ty vole, kde jsi, ty jsi? Jste někde? Tak. Jo. Aukce Galaxy. 2,5 milionu? Jestli jsi, vy jste tak hodnej, pane, hodnej sympatičky, děkuju moc. Ty zlatý, zlatý člověk, ty krávo, co mám sejmu mu tu kaře. Ten krtenco, na koho to ukazuješ, ty vole, chceš ráno? Já jsem ti nový, nebo co? Já na tebe, ty. Ahoj, Stormy. Se chci podívat na ty auta. Ty krávo! Au! Pha! Paj! Voda všude! Haló, jedem, ty vole! To tam kupujete něco, ty vole, v letáku! Pozor! Vole, jsou možný! Gaunaři! Lopaty! Co děláš, pitomče? Kde jste to, pane? Kde jste to? Kde jste to? Ježiš si Kriste, mámano! Pardon. To jste za hnusný auto, kurva. Jaký hnusný auto, ty vakuj auto si viděl posekne! Palomko! Jo. Holbek jeden. Co je? Nemáte nějaký peníze, já jsem tu novej. Jo, vy frajere, přijedete na motorce, chcete po mně peníze, že vám není hamba, já jsem invalidní důchodce, ty vole. Frajere, ne, ale, tu motorku mi počul kámo, že mám tady 100 se mnou. Ty vole, tak dobře, ty hezky pěkně. Jo. Na městě. Jo, hej, přijďte, příští pátek mám dostat zboží, jo? Jo. No, aha, příští pátek se stavte. No a kde pracujete? Hele, ty se, jak je tam takovej ten... Pojčení staniče, taková velká, je tam takový znak. Tak přijďte, máme dostat premie příští pátek, tak přestavte, já? Jo, tak já. Jo, co děláš, ty blbe? Ty vole, přestaň! Flak! Tak jsem to nestihl. Pane, viděl jste to? Ty vole, koukám, mají slavy, co?
Stavím! A jo, no. Čemu já se divím? Hej, co mají novýho? Hello! Slyšíte? Co tam mají pěknýho novýho? Mají tam něco? Já, že ty vole jste tady, jak kdyby to měli ty vole pomerančovou fakci. No to mají, to mají. Mají, hovno, ukal. No to víte. Hezky pěkně, ty musí. Jo. Je smůla, co? Je smůla, no. Je smůla. Šprdel. Potřebuji se taky koukat. Tak neřví a koukni se ne, ty vole, ty máma, ne, tě máma nenaučila, že tady nemáš žvát, krávo. Nejde to. Všechno jde, když se chce. A uklidni se. Ty vole, pár facek dostaneš, žalobku. Neumíš se chovat, bavit se starším. Mrku. Máš se 4 dny jebán, jo. Který to byly auta? Tohle jsou motorky. Tohle jsou ty obyčejní. Ne, my chceme ty Adonový. 120 tisíc, ty vole. Do čeho půjdem? Jsou followboti, jo. To buďte v klidu. Zase nějaký bambule si myslí, že bude zajímavý. Proto jsou tady vyplý ty followy, víte. To je jenom tak jako mezi námi děvčaty, že ty bambuláci, co si myslí, že tady budou. hele, co chceme? Chceme tu Alfu. Počkej, to bude asi drahá, vy. 165, ty vole. Já jsem ty prachy všechny dostal, já je to děda nevydělal. Chci Audinu, nechci. Nechci. Není. Proč Mercedes, ty vole? Nechci Mercedes, chci něco. Brambus, Bugatti, no. Tohle máme. Počkej, byl tam ještě jeden Cadillac. Ne, oni si kucka totiž myslí, že když jako RP, tak si můžou vy RP takový to. Tak. On nevypadá špatně. Kolik pak jich tam je? 300 tisíc? 350 tisíc! Ty vole, tak to... A 125, ty vole, tady na to by možná bylo. Dodge Charger. No, je to kluk, jo, a on teprve musí pochopit, že to, co mu v tu chvíli bleskne hlavou, že bude dělat, je funny, jo. Ale prostě to, když bude RP tímhle způsobem 1965, Ford Mustang, ty vole. Wow. Ty vole, ale. Ty vole! Ta mládež, no. Ale pozor, oni musí se to někde naučit. No. Ty vole, a tenhle, ten fastback! Ty vole! Je sexy. Vole. Klasika to byla, no. Tohle jsou drahý auta, tam ani koukat nebudu. Takže. Bylo to ve Fordech, jo. Fordech. Hondička. Chevrolet. Ty vole, vidím pekla, že zapíná, vole, 5M-ko. A už je mým dlo. Bude, já to musím rychle nakopit, nebo bude zle. Děkuji za follow. To je v pohodě s těma botama to smažet, viď, sám. Jakože zdravíčko. Jo. Mazda. Jak se vám líbí? Máte tak 100 000 napučení.
Ahoj, kde jsou laviku? Jak dlouho RPím? Ty vole. Prosím vás, jak dlouho RPím? Ví to někdo? Kolik těch hodin tam mám? Kdo mě má v profilu? Na Steamu. Koukněte, kolik je tam hodin. Kurovo, kůjšvi. Banyor. Starý Banyor, starý Mercedes. Čau, peklo. Takže jsme chtěli dokoupit Kawasaki Ninja Waffle. Já nechci Mediu. Já jdu do toho Fordu prostě. Mě se... 2717 hodin. Děkuju. Ty vole, ten Cosworth, ty vole. Ten ještě tady někde jezdí, vole. Hele, takhle. Tenhle, nebo ten červený. Upřímně, ten červený se mi zamlouvá víc, ale ten zelený taky není pěkný. Yeti, hoď tam ten půl. Červený nebo zelený. Ty vole, tam je rozdíl 50 tisíc, prosím vás, tak přemýšlejte. Oprdele. Jo, došlo mi pití. Díky moc. Já si první skočím. Zelená nebo červená? Ne jakou barvu, Ježíši Kriste, to zase dělal je ty, viď. Ne, který auto, jako dáme. On je rozdíl, červená, Ford Mustang je 66. a nebo Mustang ze 65. Jo, ale i tak, buď to zelenou nebo červenou, já vím, ty vole, Ježíš, tak se špakuj, vidíš, že jsou tady dvě auta, jsou zelený, jenom červený. Jole, je ty. Jsi v fokuse, jo, kterýho, jako, tady. Ty vole, tady není fokus, ticho. Bazar, jo. Co vyhrálo? Jo, ještě nevíme, jo. Co vede? Oni jako v obě vypadají, ty vole, úplně úžasně, ty vole. Tady ten je z 65. to GTčko. A tady ten fastback je ze 66. jako. Ty modely jsou superový, ty vole. Ten široký jo, myslíš? Myslíš ten Chevrolet asi, viď? Jo. I jo, takhle. Dark to vzal jako takhle z gruntu, jo. Jere, vůbec tomu nerozumíš, ty vole. Vůbec nejste fandové do aut, ty vole. Tady nejde o to, co to, ale to je prostě klasika, ty vole, rozumíš, Mustang, ty vole, ze 66. a z 65. ty jo, opatře si. Nebyl by drahej, zelený, ale lidi by se stejně líbí zelená, jo. Počkej, ty vole, neblbněte. Nemůžete využívat ty body. To nejde. Podvádíte. Půjdem tomu vlakem zpátky, vole. To doufám, že tady nefunguje, ty vole, 5M-ku. Červená bašta. Dobrý. Ahoj, Míšo. Ty vole, tak co? Co vyhrálo? Uvidím tu anketu, ten výsledek. Prosím vás. Jinak koupím Chevrolet, abyste se nehádali. Jo, a je to. Zdraví, co s tím odláte dělat. 148, tady to jde 141, no. Teď to je rychlejší, o malinko. Ne. To jsem zvědavý, kolik vás hlasovalo. Vy hrdinové. Ký chevy, vole. Co je chevy? Zelená vyhrál. Nejedno, a stejně koupím červenou.
Já dělám fory. Jo. Tady si vidíš to, ty vole, ale teď co děláš, tak pouštíš informace ze hry ven? Červená vyhrála. Ne, zelená vyhrála. 51%, ty vole, to je půl na půl. Dobře, tak si ještě kouknem na toho Chevroleta teda. On, ty vole, jako sorry jo, ale ty vole. Je barva, hele! To, aha, ty vole, to jsem nemohl. No, tak ale jsi bambula, tak si nenechávaj zbytečně dávat ban, ty vole. Jak se mění ten interiér, halo. Přesně, Dave, to je přesně to. To je přesně to. Proč celá komunita Fivem šla před lety do hajzlu, protože první, co zajímalo vždycky nějakýho bambulu, je, že si porušil nějaký pravidlo nebo tohle. Celá tato, tady celý to RP, jo, já jsem zapomněl, prosím vás, já nevím, co je RP, prosím vás, jo. Dave ví, co je RP, Dave CZE ví, co je RP, prosím vás, jo. Já nevím se RPiť. Ty vole, nejseš první ani poslední, jo, on to napsal. Adik. Ty vole, kluku, vykřiškuj to, ať jí se koukat, ty vole, nevím, někam. To, že někdo někam nabourá, ty vole, nebo to, že někdo z někoho zraní, neznamená, že hned budeš psát nebo do někoho se opírat, ty vole, ne, nedám jim uvan. Že hned budeš řešit, že někdo porušil pravidlo. To dělá tuhle komunitu toxickou. To je právě ta toxicita, ty vole, co vy vytváříte. Jste jenom usmrkaný děti, který hledají chyby na druhých. Proč, ty vole? Máte se bavit. Zábava, to je ten základ, vole, celý téhle hry. Jaký porušování pravidel. To, když nepřijdeš a nebudeš tady metit, ty vole, o životě, tak ti dají ban, to je jasný. Ale ty vole, to, že někde něco nabouráš, ty vole, nebo že si skočíš ze schukáku, nebo tohle, o tom ta hra je. Proto to ty lidi baví, proto ty lidi hrajou. Takový ty servery, kde tohle to potili, tak jak přesně ty říkáš, tak dneska, kde ty servery jsou? Já bych ti řekl, kde. A proto vznikají tady ty servery. Co je? Stojíte mi v autě. Ty vole. Miluju tady toho taky chytráky, ty vole. Porušuješ pravidla. Pardon, babko. A je, další chytrák přišel. Třeba. Hele, co ten Chevrolet teda? Ten, kerej? On je teda levnější, jo. Do všeho bouráš. Ty vole, no a co? O tom to je, ne, ty vole. A už je tady zase. Ty vole, ty hrdino, ty vole, jestli chceš bej vidět všude, ty vole, si vlez do vitríny, ty lojzo. A slíkí se u toho. Ach jo. Ale co? No tak sebe vidět, mě to je bůř, vole, ať tam chodí. Když nedělá horší věci, tak ať to dělá, co chce. Chevrolet taky nevypadá špatně. Co? Ježíš, Dave, ty jsi tady dostal ban? Pane bože, prosím vás, dejte mu unban tomu Šulinovi, ať se přijde taky pobavit, ty vole. Dave, jsi Šulin, prostě, chápeš to? Já bych jen co bych ti na to řekl, tak jsi dostal ban? Podívej se, kdo tady byl ten s tím banem. Tel 3 taky dostal ban, vole, neřeší to, vole. Bože můj. Ty vole. RPčko vypracovat, ale to přece není můj problém, na Sulavíku. Byste dostali permu, výhoda streamera. Ty vole, vy vůbec nevíte, o čem mluvíte, vůbec. Kdybyste dělali RPčko pro všechny, kdybyste objížděli každý jednoho jak druhýho a dělali si RPčka navzájem, pánové. Místo toho, když vidím, co vy tady dokážete dělat za kraviny, tak se jako na mě nezeptejte, to je váš problém. Já jsem nikoho jsem nezabil, nezranil, no zranil možná občas. Ale ty vole, řešíte strašný kraviny řešíte. A to je právě to, proč je tahle komunita tak toxická, celá fajfemková. Protože řešíte furt kraviny, vypadni ho už, ty vole. Tohle teď už se, tohle přejedu, tohle přejedu. Vy, to je přesně ono, vy strašně všichni brečíte, jak vám, vole, někdo něco, protože jste něco posrali. Jestli si jel, někoho si přejel autem, vole, nezastavil si u něj, neposkyt svou pomoc, tak je to prostě klasický, ty vole, že jo, VDMko, že jo, protože jsi to přejel autem, vole, neposkyt svou pomoc. Když u něj zastavíš, ty vole, řekneš, já vám zavolám sanitkou, ne, dobrý, my ho odvezem. Tak to nikdo taky kdyby nemusel řešit, proč jako, teď jsi mu pomohl, ty vole, jo, vlez tam, vole, nemá les po silnici.
ale když se na něj vysereš, tak ho prostě, je to stejný, jako kdyby teď tady někdo běžel, já ho s vámi přejedu a nic mu ne, a nepomůžu mu, nezavolám sanitku a tak dále. Opravdu, a hlavně ten zvuk, jo, poslouchej. Jo, hele, projel na červenou, dejte mu ban! Prosím vás, ty vole. Ne, mě sere, protože tyhle sto, to je přesně ta toxic komunita. Pak lezete jeden na druhý server, vole, děláte tam bordel. Nedělejte to, proč to děláte? K čemu vám to je, ty vole, brečíte tady, jste dostali ban. Váš problém. Co, vadí ti, že jsem streamer? Ty vole, tvůj problém. Že mám nějaký výhody? To není mnou, vole. Jestli ty... Když vidí někdo dědu, starýho dědu, já bych mu třeba vzal tašku. Stovku bych mu nedal, to je pravda, to jsem taky jako takovej, ale... Strašně řešíte. A já nevím, proč to dělat. A to bylo vždycky, ty vole. Ne, ty neumíš erpit, já vím, co je erpení. Hovno, dostal si bal, protože si dělal píčoviny, tak tady budeš držkovat. To je celý. Jo? Nepraskne. Čo ne? Zatím. No, teď to chci dechat, co? Hele, já jsem ale vzal blbou barvu, vole. Já tady s váma kecám, vole, pojďte se, jak to vypadá. Kam by tomu slyšela? Je, no, už tady pro poníkojkátý. No a co, ty jezdí? Proč tady nejsou policajti? Proč za ním nejedou? Proč nedostane pokutu za rychlou jízdu na červenou? To je věc IC, ty vole, policie, že jo? Mně jedno, jestli tady bude jezdit dokola, vole, no a co? Může, koukej motorkář proti směru. Ne, ty vole, mě prostě, hele, mě nevadí, jako můžeme o tom debatovat, mě to je bůř, ale když přijde nějaký moula a napíše mi, ale ty neumíš erpit, ale já jo. Já někde si peklo, a ne meď. Já vím, hele. Co dělám s těma prachama? Koupil jsem auta. A ty auta ve finále. Stejně kde skončí. Stejně s nima nejezdíš. Stejně je nepotřebuješ. Stejně nikoho na to nenalákáš. Stejně to nikdo nebude obdivovat. Nikdo. Že jste si museli něco odpracovat. Co jste si museli odpracovat, vole? Těch 20 tisíc, vole? Nebo těch 90 tisíc, co dostal dělat. Ty vole, když s nima budete komunikovat, bude s nima fungovat, budete s nima, co vám je dát taky. Ale není to přece o tom, že přijdeš na stream a budeš tady brečet, vole, že děda dostal, vole, nějaký prachy navíc. Ty vole, mě to je burs, já si klidně si tady sednu, všechno prodám, tady si sednu a budu klidně tady na tom, ne tady, tamhle jako na tom. A budu tady žebrat, ty vole, o 10 dolarovky, a mi to burs úplně, já jsem vždycky chtěl jenom stovečku. Ono se to nějak nabalilo, strašně řešíte, a to je právě ono, všechno strašně. Vole, můžeš toho nechat už? Fakt bambulové, hele, jedu na červenou. Přesně, kdo dneska nežije na dluh, ty vole, jo. A teď taky, a teď si představte, že přijde ten frajer, jo, čistě hypoteticky, a přijde a řekneš, dětko, dlužíš mi 100 000, víš to všechno, co jsem ti napůjčoval, tak teď pro mě budeš dělat. Tenhle klučina je otravný. Kdyby aspoň přijel a něco chtěl dělat, ale on furt jenom bodne. Doleva to vzít, ty vole. Já jsem blbým pruhu. Pažár! Jsem chtěl jít, počkej, kde je ten mechanik? Tam vlevo je lepší mechanik. No, já nevím, kolik to bude stát, jo. Nenávím mu ban. Jenač si to jenač si tady kochaj, prosím tě. Jenač si tady napíšou, jenač si tady ukážou, ty vole. Jenač je to tam vidět. Jenač je to tam vidět. Vole, ten taky klučina tady dostal, že má 3 dny ban, vole, řeší to? Neřeší, no tak dostal ban, ví jestli vědom, vole, kraviny, no tak dostal ban na 3 dny, no a co? No. Bože, já jsem tam dostal ban a to by nikdo nic neřekl. Já nevím, ale co z toho mít, jakože bych, teď bych tady stál a psal bych report, že někdo porušil nějaký pravidlo. Nic, nezajímáš mě, tvůj problém, jedu, ty vole, žij a myč. A ty vole, Magor. Chtěli jste ho. A už dost. Normálně se seberte, se vám to nelíbí, běžte si hrát jinam, nebo dívat jinam, protože já teď budu tady porušovat pravidla, a vy ne. Já jsem dostal 7-denní ban na jednom serveru, kde policajti totálně nerozdejchali dětka. A navíc jsem ho dostal za to, že si vymýšleli, že jsem měl dvě frakce a podobně. Aby ten ban mohli nějak za něcokoliv. Ale to je on. Taj! Jebou ochmalej.
Zase vy? No jo, máte nerozumíš? Hele, co jsem koupil? Co máte za auto zase koupil? Jo, takový, takový starý. Zase mě někdo tlouk, ty vole, zase nemám brýličky, zase mě někdo bouchnu. Hele, prej se říká, že to prej půjde dát do, úplně do... Jo! Do čeho? Jak se tomu říká, do falu, fulu, filu, to... Co musíte právě za kolegou? Když on bude chýt ale peníze. No to většinou bývá, no. Co jsi našel práci? Ne? To na mých... No? Já nevím kde! Co mi vyskýte, že půjdete z investic? Vyleštěm tě to. No? Jste mafián? To je pravda. Hezky pěkně. A už je tady zase, ty vole. Já se mě... nespadl, co pak se vám udělal? Ten mě tlouk a furt mě pronásleduje. Tak asi vás má rád, nebo vás chce pozvat na rande. Jo, ale prachy nemá! Tak to nemá cenu, to je kudy člověk. No tak ty vole, já, to je normálně to, že jo. Kolego. To si najděte bohatýho člověka. Kolego. Já se snažím, že jo, ty vole. Pojďte se najít. Máte jo, to je kára. Šunku, vám... Už jste si přised kouli levou, nebo? Co je? Už jste si přised kulku, nebo? Já bych spíš řekl, že asi je vykastrovaný. Tak no, není pravda. Nemáte. Ne? Já mám obě koule. Máte obě? Jo. Jo, jste spíš jste měla obě, ne? No, za obě taky. Pětí koule. Jo, ale naposledy se... Poslouchejte, vy máte takový stejný hlasek, naposledy jste takový dělal Denisku. Ty co je, kdo? Deniska se jmenovala, tam dělal úplně stejný hlasek. Já jí tak vypleskal, ty vole. Jaká Deniska? Je taková vysoká, měla podpatky, ty červený srtičky. Aha, jo, to musela být šťáva. No to si takhle, no. Jo, to víte. Jo, hele, ty jsi vy jste mechanik? Paní? Ne, tamhle jsou dva mechaniky, tam já nejsem pan, jsem pán. Tamhle tak, je mechanik. Tak pardon, ty vole, já... A tamhle je další mechanik. Jo, promiňte, Jano. No tak... Já, tak, jaká Jana? Ne, já, no, aha, jako... Aha. No, vy nedějte ze všeho hrozný stormy. Hele, kdo to bude platit, ty vole? Kdo bude platit, já nevím. Myslíte, že do toho jde ten, full, nemáte stovečku? Full tuning, stovečku, pojďme se. Buď to tak hodná, nej? Já nejsem hodná, já jsem hodná. Já jsem řekl hodná, no mi nepřišijete. A vy jste se taky promíjeli přes pici, nebo co? Ne, já když jsem nervosí, tak pokam. No, to je on. Ježiši. Hej, ty se nevíte, kde bych koupil dominovan? Dominovan? No. Dominovan? No. Co to je? Nikdy jsi nevařil domino? Domino? No. Ty vole. Nevařil jsem nikdy domino, já jenom piko a párno. To jsem neřekl. A máte něco? Ne. Je to pomáhá na ty dál. Já vždycky zažívám zelený peklo, víte? A mě to strašně pomáhá na hlavu. Já jediný, co mám, tak je autismus a demence. Jo, ale koukám, nejste sám. Jo. Tak to je skvělý. No tady ten to má určitě taky. No, vypadá tak. Já jo. Tak co bude s tím mechanikem? Jo, tady je narváno, koukám. No, on tam teďka toní tu multiplu zelenou. S těma neonama. Jo. A tady ještě jeden jezdí na motorce. No je tady hodně, no. No. Na čáno. A bude tuning, nebude tuning, nebo čo? No, bude tuning, ale musíte počkat na mechanika. Jo. A je celkem drahý ten tuning většinou, tak si připravte peněženku. Jo, já mám kreditní kartu Tesiela. No, tak to bude určitě no. Bezetná. Bez DNA, no to bude, no. Můžete no, se ty vole, že jsme přestali furt bude. Bude toho, tál. Nemáte tu krávu. Ty vole. Ty vole. On mě přejel. To je blbec. Ty jsi mě přejel. Jsi děláš prdel. Ty vole. Hysterický. Ty viděj ho. Ty vole, chlape, jste v pohodě? Nejsem. Asi moc ne. Asi není. Já už byl načatej, ty vole. Co teď s ním? On tam najel na tu bombu, no, vole. Na tu...
193 a 45500. Do prdele. Já zatím toho borca hodím toho na IMS, každý nečeká klubec. Chlape, já tě odvezu na IMS, nebo? Tak, ty vole. Pomalu. Bacha. A číslo 193? Jo. Děda, co jste urobili? No, on tady bouchlo. Aha, to odjebalo. Jo, to odjebalo. Ne, ty jsi mě přejel, ty motorce, vole. Já za to nemůžu, je to prostě nějaký bambule, vole, no. Pokavať, a pak se diví, pak bude brečit, že kvůli mě dostane ban, vole, chápeš to? Pak brečí, že dostali ban. Co pak já za to můžu, ty vole? Že jezdíte za dětkem, vole, jak volové. A už je tady zase, ale. Nejčuji. Vytáhni si auto, dělej, posíhneš první. Hodí se to je jasný, dělej. Ty krovo. Ježiš. Aha. No, moc si sedím na klidě, ne? Jo, už asi jedem. Nebudem na to šát, ono by se to mělo oddalit. Ne, tak ne. Ne. A, fijem. Kde je tam? Ty vole, ten fufr. Drink dotekil, jo. Vole. Moc nevím. Vole, ten volant mě trošku tlačí. Jak jsi jim taky přijel, vole? Mám se jako čeknout, jo? Tak asi nej. Je ty jaký doktor! Ty čekl... chlape, nevíš, ty jaký doktor. Už je tady zase... Co je? Čo? Nelegální nebo normální, nějaký legální? Pro mě tak 10 tisíc. Cože? Ty vole, vejme dopředu, ať se můžu oživit aspoň. No tak to mi ho vyndej. Zdravíčko pane, zdravíčko pan medic. Já on, jedna šerifi, jeho to vyplo, tak ho prosím akorát rychle zvedněte ať to. No však jo. Už jete? Nápis, nadpis. Co jo vole. Cože? On je tu furt. Kde jsi? Patrně. Zase mám ty brýle klobou, vole. Chlape, jste v pohodě? Chcete odvést zpátky do autokéru? Jo, buďte tak hodný toho tomu autu. Jo. On mě přijel na motorce. No já jsem to viděl, no, hajzl jeden. Já jsem to rychlo mě vokal hoty a flak se mnou vozem. Rychlej, pryč mě někdo pronásleduje. Viděl jste to, někdo mě pronásleduje. No to viděl, pane. Je. Chce mi tuto supru. Nedám. To já vám jí dám, kolik máte peněz, pane? Já mám 100 tisíc. No tak, prodáte mi tu Supru za 50, pane. To není Supra, to je Nissan. To je jenom, prodáte mi Nissan za 50, za 80, pořád 20 plusů. Asi ne. Eh?
Já jsem do toho už dal 300 tisíc, takže... Noci mi tady to předávat nechce. Jo, to nedívej, bude to moc hezký. Jo, je to hlavně ani rychlý. Hlavně to je strašně... Hej, že vám, nikdo vás sleduje? No teda já takhle, jim, někdo asi mě, někdo sleduje, ale... ve vašem autě, no. Co jste komu udělal, pane? Já nevím, nebo si nikdo mají rádi důchodce. Já přitom já nemám tak velký důchod. Vy jste musel určitě někoho zabít. Asi radši ne, já nevím, co by ti udělal. Jako bez prdele, pak. Mě blbě. Já když jedu strašně 240, tak zvracím. Nezvracejte, prosím. Pozdě. Jsem si zem, už jsem si zemlil nohy. Hej, dělám fory. Už jsem tady. No šláva. Já mám auto. Tamhle vzadu. Tak jo, jak se mějte, chlapé. Děkuju moc. Na skle. Já už jedu. No, jo, děkuju. 11 tisíc, to je best. Jo, dobrý den. Tukro. Dobrý, děro, dobrý. Dobrý, paní. Na mě, prosbu? Ty vole, máte někdo bouchačku? K čemu zase? Já bych tamhle pána, bych... potřeboval... ...pavit. Jo, jo, jo. Je nebezpečný, nějaký magol. Ne, já to tam vždycky, jo, protože už pár lidí na svoje balo, tak to vždycky potřebuje. Moje balo. Nebyla to začne náhodou včera v tom shopu s těma telefonema? Jo, já si myslím, že jo, já jich chtěl pozvat na to na kakao. Tak si zeptejte. Můžu? Má práci, nechci otravovat. Jo, v pořádku. A možná jestli mi ještě sem dáte ty pure blacky, ty folie a dáte tam... Nevím. To je hezký jo, auto, aj kličko. Oh. Jo, dědo, vaše auto je to oranžový, že jo? Tak ano, tam vzadu někdo mi ho tam odnes, no. Jsem ho tam dal já, a tě nepřekáží. To jste hodnej, přesně ho. Jenom to já si myslím. Děkuji, máte hodnej, rozťáku. 11 tisíc by dostal, ty okýnky. Jo, v pořádku. Paníko, ty máte krásný auto. Děkuju. Jsi si hodně nakradla, co na telefonech? Tak. Je mi to jasný, víš. Šibálko? Já mám tamhle, víte, jsem zdědil po Strejdovi. Celkem to bude 37 tisíc. Co, toho Mercedesa? Nebo si mi ještě chcete něco? No, v pořádku, pane, v pořádku. Oj, ale ty bysko, tohle! Bylo to mi 45 fakturu. 45, jo? Ne, ty to si šoušou. Hej, to vidíte, paníko? Tohle? No, lidi je pěkný. No, lidi je to veterán, to má po dědovi. Já už jsem vám včera říkala, dědo, co je starý, to je dobrý. Jo, yeah, my chlapi. Moje číslo bod? Číslo účtu mám 00700816, pane. Jak? Ty vole, tak ty jsem si v tom taky ztratil. 16. Paňko! Ty vole, můžete ho někdo vyhodit? To je mechanik. Ne, ten žlutej. Je to. Hele, my totiž, my chlapi, zrajeme jako víno. Ještě to ověřit takzvaně. Co chcete? Prověřit chce, jestli jste to cvakla. Víte, jestli byste mu to jenom řekla, že jste to udělala. On vám nevěří. Já jsem mu to řekla, já nevím. A on vám nevěří normálně. No. Ne, ono se to vždycky takhle ověří. Vy se bojíte, že jo, víš? Prosím vás, teď paní vypadá slušně. Teď je to ctěná dáma. Ty vole, tam máš tuhle. Co to tam máte, ty vole? Sovu, dědo, sovu. Tak už jste moudrá jako sova. Přesně tak. Pak teď jsem se trošku. Promiňte, paníko, já jsem si kvůli vám koupil auto, víte? No, už jste mi ho ukazoval, tohle je bombardiácký pomerančový auto. Ne, promiňte, to ne, já jsem koupil jiný, takový velký křídlo to má. Já jsem vás tomu chtěl posvat na kakao. Ale na koukám, kakao, vy jste byla nedovolený už, jo? No dneska jsem ležela na pláži, no. Jo, jste tam ležela nějak dlouho, ne? Mhm. Jo, až se vám, ta sova, co vám seděla na hrudi, se vám opadla. No, koukám.
Tak víte, jak to je tady v Kalifornii, je to raz, dva. Jo, to je pravda. Hotovo, pane? Já bych se to měl. Jo? Tak já teda jedu, jestli dovolíte. Jo, pardon, já si překážím možná těho. Pardon. Mějte se, nashledanou. Papa. Papa. Papa, pa, vaše vy. Papa. Papa. Vole, můžu jít do hajzlu s tím obrakem. Hele, chlapci, mohli byste se mi na to jedno kouknout. Ty vole, tady jel lidi. Prosím tě, vem si to. Vem já bych to potřeboval vytudit, jako, do fullu. Yes, yes. Co to bude stojit? Co to bude stát? Sníženě, ano, alebo ne? Ne. Ne, ok. Ok. Stálo by to 180 tisíc. Prosím! Tak jenom trošku to polaďte. Tak kolikám co tam nechcete brzdy? Brzdy tam nechci, no. Dobre, tak to máte dobrý nápad. A potom je to ještě prevodovka, motor, turbo. Prevo, jo. Je, dáme, chápu. Hele, vejdem se do 30, nebo? Do 30 tisíc? No. Tak, no, hovado, do 30 tisíc a vám vyjde turbo. Jenom? No. A bude se, jak chceme, se to zvednalo, když to rozjedu. Tak to není lowrider, alebo počkat, nevím. Já nechci hydra kliku, já chceme, když to poturuju a pak pustím spojku, to je na zadní. A to teraz nefunguje? Já nevím. Prosím, musíte koupit tam toho challenge, pane. Ale, to dej, tady si, děda mi to ukazoval. No moc ne. Říkám, že to nejde. Vám už zase přijel s jiným autem. Ty vole, říkám mu, že to nejde. Jo, vám to říkal. Žiž, moc si lehnu. Počkáme, Neon. Ať jak lidskou klávesnici, vole. Dobrej, pane. Máte to hezky. Máte to moc hezky. Škoda, že to je tak obouchaný. Škoda, no. Koukám, máte olympijské hry? Hezký. Tak čo? Nevím, on to neskáče, ne? A prečo? No asi ale tu... Ale tam... Asi prevodovka, že? No hej! No, tak prevodovka to je 30 tisíc. A zmestíme. Bo prdele. Ale to nevím. Děkuju. To, tolik? A bude to fungovat? No malo by to, no. No ukažte. Dobré, tak... Já vám to tam dám. Dám vám fakturku. Moment, moment, já nebudu kupovat zajíce pytli. Dobře, tak vám to namutím. No, teď já budu přece, ty vole. Ty vole, já vám dám fakturku, ty vole, já znal jednu, ty vole, to jsem přijel, dostal jsem fakturu dřív, než jsem ty vole otevřel dveře. Dřív, než jsem vystoupil. Pak! Prosím tě. No. Jsme tady, nebo? Já jsem prosím vyklad. Jo, tak já zůstám. Bjeba. Jo. Tamhle je. A Peťo. Poslouchej ty, po čem? Po
kacem. On mi tam chtěl... Hele, on mi tam... Jestli se to zvedne. On mi tam namontoval a ono to nejde. On říkal, že to má zvedat a nezvedá si to. Proto on mi chtěl dal... Už to, aby zaplatil tu převalovku, koukej. A nezvedá, nezvedá. To bude muset turbo, ne? Jo. Já bych zkusil full tuning, ale no, to, jestli to já to moc, nemáte. Moc peněz. No musíte pracovat, dědo. A jak chci, ty vole? No, rukama se pracuje většinou. Jo. Nikdy nohama, ale výjimečně, no. Nekečej. Fakt? A kde u koho? No, záleží co, co byste chtěl dělat, no, čo? A co, no, máte něco? Pojďte. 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 Vole, můžeš toho nechat, ty vole, ty šašku. To je hrozný, ty vole. To je možný, že se tady zabije, ty vole. Jo. Tak co? Co tady, on tě brka, nebo co? Nefunguje to, no. Ne, já jsem vám to říkal, hlavně, že jste by chtěl narvat fakturu, ty vole. Holomek, viděl jste to? Proč si kupujete takovýhle jebky, ty jo, ty auta? Já jsem... Ty vole, to je... Ty vole, to je... Ty vole, ty vole. Moje mládí. Mládí se... Co je, proč se zdávat? Hele, co jsou prací? Poslouchej. No, tady většinou mechanici, nebo k doktoru. Poslouchej, kde si nás hra hodně, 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 hodně. Čau. Peněz, ty vole. No, v práci. Dobrý, ty vole, a když chci jenom jeden den pracovat? No, tak to už vám neporadím. Ne jo! Tomu se za někým jiným. Ach jo. Když jsem šel na půl pro hrábě, ležel tam dědeček na bábě, čará na prstě. Domino, děkuju. Děkuju za giftu, ty už jsem vykal. Proto si, ano. Takže ne jo! Ano! Bohužel. Vy to chcete takto, aby to skákalo, že? Jak mu to nevyšlo? Ty vole, já nevím, ale mně se zdalo, že to neskočilo. Ty vole, takhle ne, tak to nechci pravě. Ještě raz. Dobré. Ještě raz. Jo. Jo. Tak to chcete? No hej. Ty krávok, to tam opřel. Nevím. Takhle no. Tak to prosím vás, nemůžete už mi opravit auto. Já si jdem, pro vaše. Moment, a co já, halo? Čekaj, jsem vám tam dal převodovku, že čo mám tam dát? A to je ono, jo, to funguje. No tak, tak se to chodíte vyzkoušet. Já to zkusím. Dobre, chodíte. No, do prděli. Do prděli, ty to nefunguje, propadňo, ty vole, to ne já jsem čekal, kdy to skočí a ono hovno. Musíte zkušet venku hned tady. A to by nikdo neřekl, ale to stejně nepumpuje, koukej. Neskáči to. Ne, tady to nedělejte. Já se na to můžu vysrat. Určitě mi dal fakturu, ty hajzu, že jo? To já nevím, to se podívejte do fakturací. Do jaké? Schválil F7. Jo. Přišla vám nějaká faktura? Ne, asi ne, tak je to dobrý. Tak to máte pohodu. Vole. Slovo, nemám rád zrovna, ale... Ty jsi to nesvědal! Tak si bych zkusit ven, dědo. Vole, pojďte se mnou, budete svědek. Vole, přestaň do mě bourat, ty vole, nemáte bouchačku, pojďte se. Tak vydejte chvíli. Zase, ty vole. Chápeš to? Chápete to někdo? Vole. Já nevím, prostě podle mě to, on kecal. Vole, nezvednu to. Jo, zvedá se to! Tak co, dědo? Už to lehce štrejchá ostrou. Tak vidíte ven. To funguje? Jo, jde to zkusit ven, proč to tu jsem vzal kolegu vašeho, byste neřekl, že vám chci... Vole, nemáte pistoli? Že čo?
Pistoli nemáte? No mám, no ale nedám ho. Nemusíte mi ji dávat, mohl byste střelit tam toho vola? Ne. Radšej ne. Ne. Srabe. Můžeš uhnout ty debžel? Bože můj, ty vole. Děl jste to? Ještě na mě ukazuje ty věci. Hele, vy nevíte, jak si vydělat jinak víc a hodně a hned? No, ty krávu! To prdele! Kurva. To čelej. Kde mám rejle? To je dobré. Co děláte? Co, další kretén? Tam je ten kretén, ten to dělá furt. Ten vás nemá rád, říkal něco vaší mámě. No tam ten, no ten on! Au, ty vole, viděl jste to? Proho ti vyjebaní. Teď jsem vyjel, ty vole, z toho. Já ale nic ne... to neumí. No, to neumí vůbec, ty vole. Vole. Já to nejste vodní slíbně, no. Opravíte mi to. Já jsem mimo službu. Vole, už to úplně mimo dneska, úplně. Já věřím, že jsem vždycky mimo. Jo. Já to zkusím ještě jednou, jo? Vole, chtěj, aby člověk fakt koukal, ty vole, když má zelenou. Ty vole, no, že by to jelo se říct nedal. Tak je to stará kára, co chcete potom? Ty vole, za mých časů! Panáčko, holky stály, ty vole, pozoru, aby se mohli svíst. Za vašich časů ty auta nejezdili 400. Dobrá pravdou. Nebo co to je, přehlídka, hele. Já mám to přejel, chudák. A kde máte toho svého modrýho Cadillaca? Tady schovanýho. Ne, tady ne, před PDEM. Ole, dědo. Dobrej. Zdravím. Mám ho pohoněnýho. Potuděnýho, pardon. Jo? No, kolik mi zadínáte? Ty vám mám to naboural. Nemáte bouchačku? Nemám nic. Škoda. Nejbyste ji náhodou sejnal. Jo, on je to kretem, on mi do toho boural celý den. Je? A jo. On si asi nevzal léky. On nebyl, podle mě nebyl kojený, nevím. Dědo, můžu vám říkat dědo. No tak jo, co mám s váma dělat, ale nejste mu širovec, že ne? To je ve fulu. Těma jo. Jo, ale co stojí to zelený, to vypadá hezky. No. Vole, neměl byste jakou práci. Já nemám, já jsem bývalý důchodce, ty vole. Nevadí. Co? 420, to nevadí. Takže... Vám ne. Takže kolik, takže 1 300 000. To mě ne. No tak to bysme mohli buď za tohle, anebo tamhle za Porsche. Ale za to Porsche to by si doplatil, no, tam. Tam to je dražší, ho, hodně. Pane, co chcete za to zelený? Co? Tato, kolik to stojí? Dědo, že to si ty, tak za 700. 700 dolarů? To bych měl, že to? No, tak co? 700, ty krávo, to mě ho vyndej. Za co? 700, ty jo. To je dost, jo. Ale to se prodává za 1 200 000, se to prodává. No jo. Fakt. Dědo, chceš víc na motorce? Já ale ne, počkej, já zvracím na motorce. A i smlouvu mám u sebe, když tak. Ne, já se bojím, já mám radši, když to mám plechy. A jo. No. Pardon! Pardon! Hej, co děláš? Ty vole, mluv slušně, ty vole, nebo ty vole, volám k tobě, mám vole, maminku, ty vole. To je možný, ty vole. Nebourej do toho. Pardon. Co dělá, dědo, jsi dobrej? A jo, co si jim, vole, s idiotem? Mám ho zastřelit, nemám bouchačku. Ty vole, dědo. Jo? Jo? Kdybychom byli dobrý tým? Ty vole, to možný, co budem dělat, jako? Všechno. Hej, idiot. Všechno, jako myslíš, jako úplně všechno? No, jako úplně všechno. Jo. Vypadni ty šašku. Ty vole, můžete ho někdo zastřelit už, ty vole, nebo třeba být sám pro muchačku, ty vole. Já tam zajdete. Já nemám garu. Pojď, pojďte, ona mi koupí, pan.
Ne, jo. Nekoupím, jako já jsem se to říkal. Já budu přijímat, ale. Jo. Vole. To prděl. Popatrně. Popatrně, ty vole. Policajti žádný, ty vole, já jsem nepotkal policajtů, ale já jsem nepotkal policajtů, jo? No. Tady není policie, nebo? No, já jsem, jako měli by tady být, se myslím. Tady bylo policajtů, hele, no. To se, a já jsem dostal nápad, a my půjde k policii. A je. To je, zaříďte to, zavolejte někomu, určitě někoho znáte. Jej, neznám nikoho. Nekeče. Kolik jsi bouchačka? Nevím. 8000 asi. Ježíši Kriste. Té doby. No, chlapi! Ale nevím, že se dá koupit i se zbrojákem. Chlapi, já jsem něco přišel. Hele, ty křížku, pojď sem, sedí si. No, já mám motojku. A tak, tak vem motojku, zahoď motojku. Mám zahodit motojku. No, zahoď motojku a pojď. Já no, jsem něco přišel. No, ona je jako kradená, no, ale to je jedno. Pšt, to nikdo nemusí vidět. Ježíš. To nebyl Ježíš. Já tam nemůžu naskočit jako. Jak to? Ty dvou Ježíše, já taky, já mám jeho tričko, to je co? To nemáš, ty vole! No to teda mám, já nemůžu nastoupit, co to je? Já nevím, proč nemůžu nastoupit? Nemáte to zamčený? No! Ne, teď to mám zamčený. Teď to mám odepčený. Ty vole! Ty vole, nastoupa, nedělej fóry! Dobrý, kdo, tak vem si motojku a pojď se lává! Jo, hele, kde je tady ta policejní? Policejní. Já nevím, já jsem teďka přiletěl. Hele, ale už jsem objevil TPZ-ky, což je dobrý. To je dobrý. Hele, koukni se, kde to je, proč se přihlásit. A kam? No a policejní budeme volit pokuty poukrát do kapes. Policajtům? No a ty vole, tady jezdí každý kretén, ty vole, budeme je sbírat jenom po druhý. Možná. Kde to je tady, ta vaše to, tady ten, ta služebna? Třeba nás vemou, vy? No? A vás taky plný. To? Že nás vemou, třeba říkal. No, já nevím, já nechci k policajtům, to je nahoru. Proč ne, ty vole, tam ti jde prachy, ty vole, nikdo ti nemůže nic říct. Máš bouchat, šku, ježišma, nebo spadnu. To se mu stalo. Posera. No? Zavolej mu sanitku, ty posero. Já nemám telefon. Jo, ne jo. Kolego, zavolejte sanitku. Kokain je lepší. Jero, vy jste ještě v dobrý kondici, ne? Konvici? Nebo? Ne, konvici, kondici. Jo, to já jsem, to jasný. No tak vidíte, tak to ne. Tak. Tak čau. Tak jako byste byl trošku pružnější, ne? Vole, já pohodu, stačí mi boukačka, víc nepotřebuji. Poldy jsou na hovno. Ty vole, kde je ten doktor? Já vás zasvětím. Já na vás taky zasvítím brzo. Hele, ty vole, kde jsou ty doktoři? Tak oni než sem přijedou, ono to taky trvá. Jo, a volali jste? Já ne. Já nemám kredit. Já nemám kredit. Ale doktoři jsou zdarma. Ne, nebo ne? No já nemám ani mobil, no. Ty vole, ty nemáš, ty vole, dobře, ty vole, tak já hol vytáhnu svůj starý. Ty máte dotykovej, ne, ty jste telefon. No, blbou níru, já si moc neumím, vole, kolik mě je. Já jsem naposled jsem měl takovej ten vytáčecí. No, a kde to najdu, jaký má číslo? No, blbou níru, teď ani nevíme, vole, jaký má číslo, tak to, no. No, 158, ne? Něco houká, ty vole, jenom do hajzlu, nebo to bude na nás, ty vole. Kokise, nevidíte ji někde? Jsi žmachr. Tu sanitku, ty vole, jste v protiště rozsvět. Pardon, nezlobte se tady, vole, my voláme... Střelba. My voláme sanitku. Pan, tady pan úpad. Ty vole, tak to znělo jako kolem. Tady někdo střílí, pryč. Prosím vás, teď je tady střelnice, ne? Co blomnete? To ne, milen. To není za střelnice. Ale prosím vás, to se odráží zvuk jenom. To no, já poznám. Jo, určitě. Jo, ty vole, ale jak je to hezky, jak se to tady rozlíhá, co ta akustika.
Ty to vypadalo, když mi někdo střílí kolem hlavy. Dědo, pojď jedem. Počkej, tady nechám toho pána, jako vemte na rameno, odvezem ho do špitálu. To je jedno. No to není jedno, je pane, vy jste tak hodnej. Vy jste tak hodnej, já si přeju, až se mi něco stane, aby vy jste byl poblíž, víte? Děkuji, vy jste hodnej, já bych ho neunes, já jsem starý, mě bolí nohy, ruce, kolena, lokty. Akorát koule mě nebolí, no, tady jsou mrtví. Dědo. No co je? Jdeme na kakao. Nejdu na kakao, já chci být policajt, já budu střílet ty vole všechny na potkání. Vy potřebujete být zákon, jo? Ano, teď do města přišel šerif. A vy mě šerif? Nebudete střílet? Ježišmarja Josef. Ježiš. Můžeme pomoct? Ale to oni budou... Ať se zeptám, jsem slušný, ne? To... Můžu pomoct, pane? No, běžte prosím pryč. Jo, nechcete pomoct, jo. Vole, dědo, pojď. No, tak radši jedu, jdu. Ježišmarja, pardon, Tuba. Počkejte. Ten to byl papa, počkej, ne. Ty vole, ty, se mi spálili podrážky, ty vole, jak jsem brzdil, ty vole. Jo, prděle. Jedno, pojď, já tě tam hodím. Ne, já tam mám auto, ty vole. Nevadí. Co? Dobrej. Co? Pojď, ne, ty krávo, mě málem sundal. To idiota, vole, já ho mi tam zakoule, ty vole. Pane, promiňte, pane šerif. No. On, na mě útočí takový jeden tam magor v autě. Tak tě chtěl přejet. Tamhle ten se blíží, tamhle ten v tom autě. A střílel po nás a říkal, že má policajti v prděli. Tak tady dá vás na policajti. No. No vidíš to, a vysral. Co se to vysral, to máš sejí možný. To hajzlu. Já jsem ti říkal, dělat kokain je lepší. Ty vole, můžeš toho nechat? Vole, moje prděl. Toto pálí. Pálí to. Toto pálí. Kurva! Toto pálí! Pálí to, ty jsi takový kretená! Toto pálí to! Moje prdel! No díky moc, vole! Děláš? No co, vysral jsem se tady asi 100 metrů po silnici, jo! Vole, pálí prdel! Koukej, mě se na mastičku, ty vole! Tak pojď! Au, moje prdel! Dobrý, pane! Dobrý. Au. Jedno, víš, já jsem tvůj synovec. Prosím? To asi byla dobrá noska, že vás bude ryť. Ty vole, no protože já jsem spadl z motorky a já jsem kousek po silnici. Nemám tam díru na těch kalotech, mám si jo. No, máte trošku. Ach, ty vole, to pálí to jak svíňa, ty vole, to asi stůl, to vole. Asi senu do voc, tak se zechčil, ty vole. Pojď se v tím autem, ty vole. Uhni s tím motorkou, ty pako. Já vždycky to, k tomu blbě nastoupím. Vypadni s tou motorkou. To. Au, ty vole, to pálí, no hajzlu, moje prdel. Já kurva, to pálí to hajzlu. Je to sípe, já si vykrysovanou, já se z toho boxeru. A nic, to vydržím, ne? Jo, to je pravda. Zapomněl. Ale myslíš, že mě vebou? Zkuste to. A co to, aby byste nechtěl? Ne. Taky, poseroutka. Já bych nemohl. S poseroutkova, proč ne? Tě by nevzali. Ale... Já jsem blbej. To nevadí, ne? Policajti bývali, ne? Já už mám prostě minulost, to já nemůžu, ne? Prosím vás, no a kde jsou šerifové? V paletu asi, nebo... A ty Bero? Já nevím, běžte to zkusit. Nemůžete mi nějak zavolat? To je ten idiot. Klidu, to je ten idiot. Jo, nevdívejte ho, nekoukejte na něj, neřešte to. Ono to přestane bavit. Tak co, jedem, nebo co? Jedo. No? Jedo, já jsem tvůj syn, synovec. Nejsi. No. Nejsi. Jsem? No nejsi. No jsem? Nejsi. No jsem? No fakt ne. Hele, dáme závod do palita, jo, k šerifům. Jo? To? No počkej, já se zeptám tady policisty. Jo, jo. Tam máte začku, jo. Počo, nebovolej furt do mě. Dobrý den. Dobrý den, pane. Ty si už odsuďte, nesmíte parkovat. Já se, ježiš, pardon, já jsem se chtěl zeptat. Já, pardon. Jo, pardon. Já se chtěl zeptat jenom, no. A vy mi ujedete. Pozor. Vole, pane. A tak co teda, dědo? No, ty vole, on mi ujel, já mu říkám, že tam jedu, že se zeptám. No, dědo, oni tě nechcou, slabá kondice.
Jaká kondice? Kondice. Já mám dobrou kondici, ty vole, pojď na páku. Pojď. Co? Tak jedem na ten, tak jedeme k tím šerifům. Jo jo. Aha, a kde si to mé? Máš málo policajtů, ty jo. A jenom k těm šerifům se kouknout teda, nebo? Tak můžete tam jet, že jo? A je to daleko. No, dával jsem vám GPSku. Ty až, no, ale lepší je to po dálnici. No asi jo, bude to rychlejší. Nebo jestli chcete, vezmu své auto, budeme tam mnohem rychlejší než s tímhle. To nezním od vás moc hezky. Ty vole! Tady se někdo válí? Halo, jste v pohodě? Není asi. Mě vole, třeba někdo zase. Třeba se jenom opanuje. Já ne, už tady ležel. To bych ty kecáš. Jedno no, dostaneš na zadek. Ne, on už tady ležel. Já to nebyl. Dostaneš na zadek. Hni se s tím. Ne, on už tady ležel. Je nabrý. Já to nebyl. Jedno, já potřebuji natankovat. Jo, tak jeď. Ne. Nenačítal. Jedno, já potřebuji natankovat. Jo, tak jeď. Neříkal jsem to. Parkuju. Já bych zaparkoval jak steklej. Zkusím to jindy. Dobře, zkusím to ještě jindy. Dobrý. A tebo. Ty vole, hoči mi co ty tu děláš? Sabý den. No naštěr ty vole, to tebe sebou. Nestesím. Co? Já počkám, až si to opravíš, ty vole. Už dobrý? Haló? Už dobrý? Sabý den. No nazdar, ty vole, co tady děláš, oči byli? Já tady rozvázím se. Kurva. To se rozvez, ty vole, koukám. Moje auto. Jo? Tady se takhle kradeju. To víš, no. Hele. Co ty tady děláš, ty vole? Já jsem přišel taxi kazit, kurva, kde mám vlasy. Ty vole, ty to vedeš, ty jsi hodně chlostovčerový. Čau, celo! Peské, já se na tebe podívám. Jo. Já jsem pořád stejný. Já jsem mě popíchali v seli, já mám úplně oblísej, opíchanej. Koukám, no. Hele, pojď, my se nevezím tak šerifu, my si neschání nějaký borče. Sabrý. Pať policajti na nás totálně sedou. No jak tady jde k nám? Ty vole. Hele, když pojedeš autě, pojď ti to řeknu v autě. Nemáme něco čtyřmístního? Tady pro Hočimina. Bohužel ne. Ty vole, to je blbý, potřebujeme něco ještě zmýšlet. Tak si pán vleze do zádu, mrk mrk. Mrk mrk vrsi do zádu. No nečo. Tak si tam sedněte dozadu, ne? Já? Ne, vy ho tam hlavně puste taky, že jo, ty sedačky jsou sklápěcí. Jo, takhle. Jo. No, tak si tam vlez a převlez, prosím tě. Sitni si jakam. No. Tak co bude? Jo, my čekáme, ty vole, tak nic, tak já si tam sednu, ty vole. Jo, tak. No. Tak jedem. Tak dělej, sedne si tam. Počkej, stoj, já si musím přesednout nejdřív. No nejde vy, ty. Jde to, my jsem blbej, ne? No tak dělej ty hlavou, stará. No já se kam. Už to bude, nemáš zapalovač? Nemám. Vole. No, ty vole, dobrý, no. Dobrý, tak nic, vole. Pojď sem, vem mi na hlavu.
Neboj, víš co, já vemu tebe. Kešku jedině. Já tě vemu, jo? Vem ne. Ty vole, ty si... Co děláš, ty vole? Vyleš! Počkej! Jedem! Ne, počkej, já čumím na asfaltu, au! Co jsi mi udělal, ty magore? Mě chyt... Co jsi to udělal? Mě jste mě chytli záda! Perfekt. Co děláš? Už mě! Jezi si Kriste, už mě vem. Pojď sem, ty paku. Tady na ty ruce! Jo, já vím. Jo! No, to je hrozný no, sil. Dobrý, už nemyslíš. On nebyl kojený, víte? Ne. A já byl právě... jeden z vás. Já byl právě jas moc kojený. Ale Petro! Jo? Nemám peníze, nemám. Já nemám telefon, nic. No to musíš koupit, ty blbče blbej. Já slyšel, že ty ses bohatej. Jo, to ti to si kdo ti to vyprávě. Já jsem byl u takových mechaniků a říkali, že takový starý si tunel zahodne peněz. No to platil tady pán. Aha. On je taky vášnivý sběratel. No, to jo teda. A potkal jsem takovou paní, ona měla sovu na sobě. Ona měla sovu? Jo, tu znám, ty to je dobro. To máš, já jsem si ji lekl, když jsem si padl. Takový neštírky. Málo. Co děláš? Co děláš, vole? Vypadně! Uhni, kamo, neří to. No tě nakouřím. Kámo, já ti přísám, že tě zabiju, vylez z toho auta. Ty vole. Ty vole. Dobrý den. Nepotřebujete pomoc, ale? Já napotkal jsem nějaký dva plesingry, který mě chtěli zabít. No to se ti tady bude stávat teďko často víc. Tak jsem je zmlátil. Jo, ale kde je ten? Ten to štěř myslí, jo? Kde je? Pardon. Jo, dobré. Jo, pardon. Pardon. Co? Já nevím, Tebo. Já tam nevidím. Tebo, no, ten to štěř myslí. Cože? A, tady jste vy. Tak kam nám zdrhnul, my jsme tady měli pána. To je blbec, kam nám zdrhnul. Do PC. On nás to i nechal. Si ukradnem. Co nám zbývá? Ale policajti tady moc nejezdí, to je v pohodě. Bože, ty vole, opatrně, když jste ho porazil. Koukajte si vystoupit stupenci z vozu, laskavě a já vám vše! Jedete s náma, pane? Ne, to taky vystup si. Tak, na zdar, vůlu. My vám to vrátíme, jo? Volejte 90345, už jsem to zapomněl. Tady jsou ty mechanici. Jo, to bude možná. Já tam jenom kouknu. Není. Určitě jo. Ahoj Nikolas, ahoj Miky. Šefe! To nebude on, ty vole. To není on, jeď pryč. To nebude on. Kam se to zase zavez, kurva. Máte to štěř, my už jsme nějaký našli. Haló! Ty vole, jsem tady zase s tebou zase problémy, vole. To není ale čtyřmyslný. Vole. Povídám, tam se nevejdem, čtyři. No, zase by musel rozhádnout na sedačky. Jo, zase na sedačky, jo. Ty vole, tak zase prej musíš být, pardon, zase musíš být na sedačky prej. Strasku nemám. To přijde, neboj. Děkuju, na skle. Já jsem si stále volal takový kamarád zema. Vole. Zde má málo policistů. Jo je, no. Vole. No má. Vole, tady mají kšefty, víš, koukej. Ty vole, samý serný auta. O těch je. Hele, píso. Jo. Jak se máš vůbec? No, napíšu. Teda dopíšu. Jak se s to vysku? Ty máš, jo, nebo? Ne. Pojď. Musím jen před kembu. To je nerychle tohle. Pak
pak se děje? No tak jedeme vaším, ne, když je to rychlejší. No tak jo. Hop. Jestli si ty vole. Jsi pakul. Ne, ty vole, ty jsi takový kretén, co furt děláš? Já nechci koukat ven! Já nechci koukat ven, já na styku! No. Jste pokasala, tak jsem teďka jsi smrta takový odili. Kretén. Ne, ty jsi... Jo, to prdele. Co to bylo? Já jsme se převážili, jo, jeme, jo, jo, jeď ti do bytku. Jeď ti do bytku, jeď ti vole, rozum to. A nežer ty mouchy z toho okna. Jo, nežer ty mouchy. Ale já bych vám měl něco si spát, nebo ono, když jedeme fakt rychle, tak on blinká potom. To on kečap. No, ty vole. No, no, tak to určitě. Vám poblil vám sechu teď. Hele, študl. No. Ten si měl před týdnem, ty hovado. Tak tam je nějak rozhraděnej! Jo, to vydržíš, to dáš, pojď je nevěrem, pojď teď přelít tu majkačku. Takhle. Pacha radar. Radar? Tak to? Takže radar neviděl. Jedem, pozor, pacha! Ty vole, to bylo vo fous. Ty píš se zase serný auto. Jíha, jedem, jeď ti robitku. Sečí ten vítr ve vlasech. Jo. Vítr v kapse! Už vypláznou ty jazyky kopá. Jak vypadal? Ty vole. Bacha, ti nevypadnou zuby, vole, takhle. Neboj, to bude blok. Pojď ty říkat, pak, ty musíš ti tě hubu. Ty vole. Poseru do písí. Hej, jo, pory, já jsem chytil. Já jsem se lehký, vole, už. Kucí, uděláme si zastávku na bletí, jo? Na bletí? Mně se nechce. No, ale to má hlad. Kolik jedem? 220 asi. Jenom, prosím vás, hele! Co se nám stalo? Proč stojíme, proč ležíme jako kretén? Co? To jste bolela rusiská. Jo, to je pravda, ale skřiknete mi v tom šíboru, vole, no prděle, jo, skřiknou hlavou. Ty vole, něco tlasí ze zadu. Já mám, to mi houklo, já mám skříplou hlavu v tom šíbru. Fuj, dej to pryz. Tam šíbru, mám skříplou hlavu, no prdele, bolí to. Dej to pryz, tlasí to. Musíš počkat, až to odesní, nebo s tím zakvrdlej. Já se když do toho bouchnu. Jenom to ne, vole. Jestli do toho bouchneš, tak ti to poblíká. Ne, pozor, ne. Pozor, motorky. No nechci. Ale tady něco smrdí. Ty vole, to teprve bude. Tak to se posral. No, ještě se, ty vole, jak se taky mít hlavu ven? Cvůna, jeď si tam buď. No a jsou tady serifové, nebo? No, já ne, já doufám, že jo. Pan říkal, že jo. My jsme chtěli k policistu, víš jako... Pečo. Ty vole, neřví furt, co je, a nechytej mi za kolenou. To já tě nechytám. Jo. No já ne. Uí, ty vole, já vidím hovno. Víš, jak jsme dopadli minule? Já vím. No. Kozák se na nás vysral. To je pravda. Už tam bude? Tak chvíli. Jdou. A už tam budem? Už tady jsme. Ty piso. Ale tady jsem taky byl jednou. Dopisy. Ne, to jsem se neposílal, to přišel. Můžeš mě pusit? Můžeš mě pusit? Já se tě bolí záda. Ne, dobrý. Jo, děkuju. Dopisy. Ty vole, on už je tady zase, ty vole. Kdo to je? To je takovej musín. Mám ho zmáčit? Jo. Dobrý den, pane šerif, vy jste šerif? Dobrý den, pane šerif, vy jste šerif? Tak si to dáme znova, jo? Dobrý den, pane šerif, vy jste šerif? Vy jste šerif? Asi jsme to vzali za špatný konec. Musíme to jinak. Ach, jo. Tak to zkusíme to ještě jinak. A uvidíme, jak to dopadne. Dobrý
ven. Pane Žery, můžete se přestat před náma schovat? My nejsme novináři, ty vole. Už je to normální, tohle. Nebude mít zdravý hovno, ty kluk. Halo! Ty vole, co to je za ignoranty? Není možný. Tak šerifové asi nejsou. Ale? Asi tak zkusíme něco jinýho, no. To není šerif. Asi úplně ne. Asi úplně ne. Dobrý den. Je to nějaký šerif? Jo, taky skáníme, pane. Taky skáníme. Taky skáníme. Tady je nový kapitán. Mě teďka jakoby sebrali jakoby před lihovarem Bentley, chápeš? Ale jen tak prostě. Vám ukradli asi Bentley? No. To jsou hajzli. Ale já musím teďka na chvilku odběhnout. Jo. No to snad není možný. Tam nikdo není. No to je strašný. Tady nikdo není. Asi pojedem, ne? Ne, hezký nás spolujezdci. No jo, to ještě já vím, ježiš, prosím vás, já jsem takový řidič, ty vole, jste v životě neviděl. No, to jsem viděl, no, těch pár nehod už. Prosím vás, já jsem, za většinu jsem nemohl, nevím, jste prostě takovej. Kde je hočilej? A teď kam? Hele, šerif! Teda pokud jim nikdo neukradl to. Moment, šerif. Haló! Ty vole. A máme jíte. Tady! Haló! Tady, šerife! Haló! Haló! Tak bude blbý, když tam půjdeme. Haló, no to poznáme, jdu. A tak aspoň si asi mnou. Halo, dobrý den, my jsme tady. Halo. Halo. Jo, tam jsem. Jo, tady jich je. A kurva. Halo. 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 Dobrý den, halo. My jsme vás volali. Haló. A kde? Tam, no tady odsaď od vchodu, haló. Také jsem mával, jo. No a co potřebujete? Já jsem se chtěl zeptat, pane Ozák. No. My jsme chtěli se zeptat na práci šerifa, víte? To musíte na aplikaci, vám tam přijde oznámení. Mně přijde oznámení? No jakože na aplikaci přijde oznámení, ne, na tu že je otevřený nábor a pak můžete. Vy máte otevřený. Musíte vyplnit dotazník. Vy máte otevřený. No, teďka je zavřený. Takže nemáte nádor. Ne, nemám. Nemáte, vy jste to říkal. Vy máte nábor, otevřený. Nábor. Jo, tábor. Aha, vyjedete na tábor. Ne. No a až se vrátíte, myslíte, že bychom mohli jít jako k šerifu? Až se otevře nábor, tak jo. Jo. A kdy to bude? Za 5 minut? To máme nevím. Se vrátit za chvilku, nebo? To si myslím, že tak týden si počkáte. Týden? Ty vole, kolik mě si myslíte, že mě zbývá? Ale to... Ani ne hodina. No a co třeba k těm policajtům na města, tam by byly potřeba k šul? Jo, tam je určitě potřeba, a ten myslím je otevřený. Je otevřený, ale tam mají zavřeno, když jsem tam byl. Vole, ale už těma aplikacema, ty vole, já chci s někým mluvit, ty vole. No nejdřív musíte vyplnit dotazník. Jaký dotazník? No na aplikaci, tam to máte. Vole, furt řík... Ježíš, on to chudák nezvlád. On nás chtěl přejet, víte? Chudák. Aha. No, nevyšlo to na nic. No koukněte na apku. Na co? Na aplikaci. Aplikaci? Co mám papí? Já nevím, kam se co aplikuje. Vole, můžete mi půjčit pistoli, prosím vás, na chvilku. Jo, můžu. Buďte tak hodný, já si tady jenom zastřílím a... Jo, však pojď. No nemůžu, že jo? No ale tak... Tak ty vole! Počkej tady hlubu. Tak kam jdete? Vraťte se! Vy budete být pistoli. Vraťte! Čeku! On se nevrátil. Chápeš to? Vrátí se z pistoli určitě. Já myslím, že hoď přes sem rokovnicí.
To by bylo stříbrníčko, panečko. To by bylo, hele, jsou otevřený ty dveře. Jsou. Nejsou. Všechno je zamčený. Hej, v prdeli, no co budem dělat? Počkáme, jak se vrátí asi, ne? Jo. Říkám, počkejte chviličku, ale chvilička je v hajzlu. No. Co budem dělat, ty vole? Zdravím, pánové, zdravím. Ty vole, už mě zdravíš dneska asi po desátý. Halo! Halo, pane! Halo, tady jsou venku! Halo! Ale oni černou to auto. No to, ale dostane sebe asi. To projedeš, to dáš? Jsi si to všimli? Já jsem nesebral auto, já jsem tady pracuju. Jo. Já jsem tady připravil auto kadetovi, oni budou mít výcvik. Jo. A probudil jsi se s rukou v lečníku, že jo? Cože? A nic. Bože. Hej, nelezte tam, pane. Ale, ty pojďte tak... zpátky. Jo, to víš, jo. Pojďte, dobře, budete zatčen. Jo, to víš, jo. Budete zatčen. To víš, jo. Budete vole... zatčen. Což se nevíš, nebo tě zbydlím, ty pse jeden. Budete au! Zatčen. To je kreten. On nenávím tady ty garanty, ty vole. Jenom si v pohodě. Úplně jsem v čajku. Je voda, teď škoda, že nepřijdeš tu flanku. Já myslím, že tady jsou, tady nejsou ty vlpci, oni nikam zalezli. Už jen se takový nesilé. Vole. Nech pak to rozpoutí, vole. Ježíš, šoupni mě tam, ty to přece nemusíš psát, to všichni vidí, ne? O, oh, ani se neptejdej, ve. Nějaký klučina, ty vole, mě tady furt stream snipuje, ty vole, dělá taky hovadiny, zase mě tady zbyl, ty už po druhý. Já co ani jeden. Tady to je v tom bavoráku, ty přijel, ale já nevím, jestli nezmizel, nebo jestli ho zmlátil, nebo jestli ho někdo nechal, či já nevím, co jsem zpal. Nevím, co viděl. Doufám, že ho seřezali, psal! Škoda, že nepřines tu flintu, to mohla být větší prdě. No, asi radši jo. Myslíš, že to kombatnul? To by byl vůbec. Tak to pak se nedivte, že máte bany, ty vole, pici. Osobního lékaře, jak to. Jo, a kde je Ho Chi Minh, ty vole, teď se mi taky někam zatoulal. Ach, jo. Tak jsme jeli takovou dálku, ty vole, k šerifu, který se na nás vysrali. Jedeme zase tu vole dálku, vole, k doktoru, protože ten bambula, vole, nás tam zbyl, to. A tohle přesně, chlapci, to je přesně to, kdy to nemá tu hlavu a patu. Jo? Kdyby se klidně mohlo jednat o klasický, vole, prostě, jak jsem říkal, au. Ten. Ten. No, no, no. Na Discordu, jo. Když já, ty vole, na ty disky, já bych se osobně, je v celé, jo. Tak je v celé někde. Dave. Proč mám dead screen? Protože ten Šulin, co mě tam furt stream snipoval, tak mě zase ty vole, tak dědu praštil, že jo. A já měl málo už.
po té botě, vole, po tom, jak jsem spal z té motorky, tak jsem měl málo hápek, no, on už mě dodělal. No. Vole, on se mnou v klidu jede natankovat. On se mnou v klidu jede natankovat, vole. Dělej něco! Pomož mi! Holomek, jde. Tak on si se mnou jede natankovat. Nechci si koupit cigára ještě? Chudák jde. A je pravda. Jo, to vydržíš. Ještě chvíli a jsme tam. Protože nemůžu mluvit. Já bych mu to spepřil. Je pravda, Blacky. Ale jo, ten stream snipe, to je jasný, jenomže to by ho musel fakt někdo spektit, aby opravdu mohli kucka posoudit, že se jedná o stream snipe. Toto se dávají bany. Všude, kdekoliv. Neřeknu, když někdo přijde, jako že mě hledá, že chce něco, RP, OK, to neřeknu, ale aby furt týpy před mnou jezdil, furt před mnou tancoval a ukazoval auto, ty vole, podmí krávoviny. Nightbot smazal zprávy. Co jste napsali, že? Čau, Marlene. Já vím, to byl Nightbot, ale já nevím, co napsal. Napište, schválně, jestli to taky smaže Nightbot. Jo, Hancolo, já vím, promiň. Ty jsi teda lolko, jo. Já už jsem tak poučený, že ne, že... Nebo poučený, tak... Kolik toho za sebou, že... Jo. Dobrý. Pamatováváme si. Já taky. Já vím, že to je asi blbost, ale já to musím napsat. Já musím. Tohle vždycky bylo v písemkách. Já taky. Zárpěl jsem to. Co? On napsal, zpamatovává se. Já taky. Děno, už tam bude. Pičo, hasiči. Ty vole, to je snad jediný, co vidím poprvé, že to je něco houka. Jo, dobře, hasiči. Co jste, hasiči? Jako, já věřím, že ta policie funguje, ale jako já ji nevidím vůbec v ulicích. A na druhou stranu, ty vole, já se možná ani nedivím, ty vole, protože chytat tady ty supersporty, kdy to každému jede 220, kdy vlastně každou chvíli, vole, se vybourá, že jo, což nejsme na Hiveu nebo na Cyberu, kde prostě můžeš fakt jet, co ti ta hra dovolí. Tak, nebo nevím, jestli to tady jde nebo nejde. Tak se nedivím, že nejsou v těch ulicích a není tady to RPčko s tím zastavováním za rychlosti a tak dále, jo. Mám se jako od něj čeknout, jo. Nemáte stovečku. Prosím, Sally. Má a pro mě. Dave, děkuji, stovečku, děkuju. Děkuju, Dave, ty si upevňuješ pozici na hrneček, ty vole. Co, dědo? Na hovno. Vše vám líp? Asi jo, já nevím. Tak jo. Jo, co teď? Tak jedem, ne? A kam? Já nevím. No. Kam? Vy jste myslí o peníze, jak se neviděl peníze během 5 minut? No. Peníze, kasíno. Peníze.
Tam jsem byl včera, nějak si nejsem jistý, jestli je to pravda. No, tak už nějaká nelegální cesta, ale to už jde u mě. Mimo vás, vy nejste nelegální cesta. Ne, nejsem, pane. Já jsem pouze jenom legál. Jo, vypadáte na to, no. Čau, koukis. Nemáte stovečku. Má a pro mě. Hurricane, děkujeme za stovečko, děkujeme za... Aspoň se vás pomstil, dědo. to jo, a což mu děl? Zblátil jsem ho. A dobrý. Fakt? Jo, mrtvý a zařídil jsem mu i dovolenou. Jo, tak jo. To nechci, to je metal, to nechci. No a berou někde v baru, kde bych mohl dělat nebo něco? Do baru můžem přece jet, ale nevím, jestli má něco otevřenýho teď. Jo. Vy byste to chtěl dělat? Děkuju. Já bych chtěl buď být u policie, nebo být šílený magor. Tak to druhý můžete být, ne? To jsem, tak mě neprovokuj. Dobře. Hele, já mám... Nemám. Co? Já nepotřebuji asi průkaz, abych si ho chopil zmrajný. To nevím, musíte to zkusit. A mají tam kulomet? To asi úplně ne. Já, že bychom mohli zkusit spolu udělat obchod. Ne, to ne, to fakt ne. Buď v klidu, jenom počkáš venku, já si to tam ve mně vyřídím, přijdu a jenom mi ujedeš. No, to se obávám, že úplně ne. Proč ne? Srabi. Popíme si, já ti koupím pučochu na hlavu, aby tě někdo nepoznal. Už možná vím, kde se žene práci. Beru v lihovaru. Pane! Tam je ten rotačák. Pane? Jo. Pane! A? Haló? Jeden kulomet. Zbrojní průkaz si nemůžete dovolit. A. Se mi ulevilo. Opravací sada, jo. To je na 50, ne. To je 45. 40 a tohle je, na ty půlky. 25 000 dolarů. Tak asi musím. Napiju se pol dodíku. Já nemám průkaz, oni mi to neprodají. Hele, jaký lihovar, víte, kde to je? Lihovar? No, nebo pivovar. Teď ho nám nevím. Průkaz by měl stát 20 000, mám takový pocit, ale musíte mít peníze u sebe, hotovosti. Jedno. Moment, počítám, no nemám. Počítej. Nemám. Tak já vás, tady já jdu radši jeden pryč. Tak, no To je v pohodě. Jo, já už se radši držím, tady já jsem si koupil vatu kvůli tomu, ale já jsem tady všude vyčpa, já jsem v pohodě. Já mám i poštářek tady pro jistu, pazár, ty vole! Bože, je šle. Já jsem musí řidiček mi skoro. Já zrovna chci říct, vole, vy máte řidičák, vole. Aby jsme tady nebyli toasted, jo, nějaký takový. Hele, kolik si potřebuju mít? 20. Hele, no a když půjdu dělat lihovaru, to nepotřebuju, ne? No. Zkusíme ten pivo, liho. Marku, se kde to je? Já to tady neznám moc. Mám neváhat a zeptat se do lihovaru. Tam píšou. Ty ale ten lihovar je úplně až nahoře v paletu, to ne, si děláte. Tak to nejedu, to ne. Tam už jsem byl, tam se mi nelíbí.
A mě pořídky mě někdo stuče. Ty už vás tam mlátit nebudou. Já jsem ho taky zmlátil. No to znám. Tak, a za jak dlouho tam budem? Za dlouho. Tak pojedem do toho palita, nebo bouchačku a pak palito, nebo... Já se bojím, aby mě nezastřelil. By mě ublížil někdo. Hele, a víte co? Ať se nám to hezky jako... Nic jsem vyhazoval tady tu lampu z klína. Hele. Tu lampu. A to co proletěl černým oknem. Hele. Je to je fajně. Já jsem úplně v cajku. Já jsem si před sebe nafouknul takovej bak. Víte, tady mám pytel, vidíte ho? To je můj pytel. To je můj pytel, já myslím tenhle. Jo, takhle. Jo, tenhle, co tady myslíte, ten bílej. Tak, a ten jsem... Ne, ten chlupatej. Ne, prosím vás, to je moje. Soukřízko. Zaspívejte mi něco, ať to rychle uteče. Tak šup. Skákal pes, pes oves, přes zelenou louku. Hej! No dál! Policajti. Dobrý, pohoď. Kdo si nevyšli? No. Pívej! Čel za ním, myslivec. Myslivec měl péro na klobouku. Myšku náš, co děláš, co? Co děláš, jsi tak vesel skákal. Já už to neznám. Že tak vesel skáčeš, ne? No, no, nevím sám, co dělám. Hop a skákal dále, ne? Asi. Já nevím. Já tyhle písničky neznám. Hoďte tam včelku Maju, já si zatím tady hodím šlofíka. Jo? Ajejej, nebudem se vracit, čak se ženu. Ne, stop, ne. No, učení, páni zkoušený, já bych vám rád teď podotknu a šuba, nikdo zlá, nemá tušení, že v dálce stojí malý úzy, každé ráno vyletává včelka Maja, šuba, naše kamarádka včelka Maja, zde každé ráno vyletává Maja, ta svíje, naše kamarádka včelka Maja, varadidip, a šuba duba du. A teď my, to samý. Haló! Já vás nepotloukal. Jdi do prděle, domino var na tebe. Tak ještě jednou se trváme. Teď vy. Tak šup. Juj, tady se bouračko. Juj, to je hodně velký. Stůjte, potřebuje pomoc, stůjte! Stůjte! Vole, stůjte! Já, ty vole, co jste to za člověka, vraťte se zpátky. A už mi někdo pomáhal, ale... Ale hovno, ty vole, pomůžu, než jsem debil, ne? Ty vole, vidím bouračko. Jo, aha, ale už je to v pohodě asi. Ježíš, takový hezký malý auto, viď? Já myslím, že to asi nebyla bouračka tohle. A tohle je? No. Prosím vás, to je jak když nás někdo nabral lopatkou. Jeďte, nebo vás nic bolí? Já tady mám polštářka, jsem v pohodě. No tak nebudlo se to z vaší strany, že jo? No ale já jsem v pohodě, já jsem si to tady vystužil hezky, jo. Dobrý, jedno, vy ještě to vytudíte, ty jo. Vytudím, já ti ho vysedím. Pomalu. Teď jedu pomalu. Já se bojím, já si tam radši před sebe ještě tady ty... Tak já pojedu pomalu, no, lepší. Poštásky, ale je ti vole, Ježíši Kristova, no. On mi tady bude zpomalovat. No to snad není možný. Už tam budem, že jo? Jo, už to cítím v kostech. To je dálka, ty vole, doufám, že budu dávat příplatky. Je tady? Asi jo. To je pivovar?
Osi. A že co ne? Ne, to je lihovár, byste chtěl lihovár. Bok, mě jedno, co budu pít, jo. Lihovár je lepší, tam máte se zeptat, já nevím. No tak nejdu. Tak zavřeno. Ty vole. Ale tam někdo byl ze zádu, jsem viděl. Jo. Jestli ještě někdo tam neodjeli teda. Ale tam někdo je vevnitř, ale podívejte. Hovno. Jo, koukejte, tam jsou normálně lidi vevnitř. Vidíte je? Zdravím. Halo, fuj, já jsem Šalek, dobrý. Pardon. Pomůžu vám? Jo. Třeba bych 100 tisíc. Jako lepší pomoc? Tady schání pan děde práci, takzvaně. Ne, by se jenom zeptat tady do lihovaru, jestli náhodou nemají někoho na něco, jestli by nepotřebovali práce. Jako na výrobu piva, no, ale nech se na to starej už. Aby se dělal na poli. Na poli? Do prdele, no. Jsou tady nějaký digitory, nějaký to, a jsou tam nějaký velký ty a to. Musíte si nazbírat chmel? Já mám, no co mám s váma dělat? Já bych si přál mít vaše, chtěl bych vaše brýle a vaše bundu. Víte? Mít jednou, prosím. Brýle a bundu. Já se jdu čekat do auta. No, no a co to obnáší, mluvte. Sbíráte na poli, pole je tam, kousek a dva. Jo, a co sbírám? Sbíráte chmel. Sbírám chmel. Potom z toho chmelu kvasíte, tady těch oranžových nádoba. Já kvasím v oranžový nádobě, já rozumím. Tak a následně to plníte do láhvy, to kvašené pivo. A to všechno dělám já? To všechno děláte vy, následně ty pivo prodáváte mě. Já vám mám prodávat pivo. Jo tak. Vy mi je dáváte, já vám za to dávám peníze. Jo tak, a když vám je nedám? Tak si je můžete vypít. Ale to nebudou mít peníze. Nebudete mi peníze. To se nám to trošku zamotává. Kolik si dáváte za pivo? Máte maturitu? Já nevím, možná spí doma, já nevím. Jestli máte maturitu, tak $250 za láhev. Můžete vypracovat na $350 za láhev. Jo, to už musím mít vejšku, nebo? Ne. A vy učáte blbý, jo? Tak to vás vám, když máte vyučený list jako brigádníka na dohodu jenom. Jo, a když vám řeknu, že mám ty vole vysokoškolský diplom, ty vole. Tak to je úctíhodné, ale máte 250, s tím, že se vypracujete na 350. Jo, takže vlastně ono je úplně jedno, jestli mám maturitu nebo je. No ne, když nemáte maturitu, tak máte 200 s tím, že nemáte kariérní růst. Kariérní růst? No. Tam jediný růst, co jsem kdy měl, ty vak mě zarostne, ten nože, ale... Brigádníci mají 200 s tím, že se jim to nezvedá, a maturanti mají 250 s tím, že se jim to zvedá. Buďte v té dopady, mě se to 10 let nezvedá, ty vole, už. Ha, já mrtvej na spodek, už 10 let, pane, se mi to nezvedlo. Věřte mi. To je mi líto. Jo. Čau, dědulo. Čau, dědulo. My se známe, nebo co, ty vole? Není možný. No dobře. Co to zjí ty lidi, co? No to je strašný. Hele, se, a když vám řeknu takhle, jo. Já jsem dělal na vysoký. Já jsem byl na vysoký. Byl jsem i na právnický. A byl jsem... Vy jste dělal právníka. A byl jsem... Říkám, že jsem byl na právnický. No. Byl jsem normálně na vysoký ekonomický. No. No. A byl jsem i na výzkumáku. Takže jako... Pozor. Takže... Chcete být majitel tady? To jako můžu s tím? Nemůže. Tak ty vole, tak proč mi to říkáte, ty vole? Jo. Vy říkáte, se ptáte, jestli mám nějakou tu singularitu, ty vole, já vám říkám, že jsem, kolik, kde jsem všude byl? To je krásný. To je krásný, nebo tačíte se jde za váma kůň, teda pes. Nebo tačíte se, nedělejte prudký pohyby. Pes. Nehybejte se, pšš. Nehybejte se. Oddej písek. Nejpísek. No, nečum, nevšimej si nás. Jo, do prdele. Štop, to von. Nehybejte se, nehybejte se. Nehybejte se. Dobrý, už je pryč. Už zase rovno. No, tak čo? Teda. Říkám vám. No, tak jestli chcete, tak vás zaměstnám. Byl jsem na výšce, na vysoký. No, já vám říkám. To vám stačí, můžete tady dělat, ale nadřete se. Nadřu se?
No, tak budete chodit po štěrek na poli. Já budu chodit po štěrek na poli? Hovno. No, tak. Jo, a můžu se jenom zeptat, a to budu muset dělat to samé, co dělají tam ty? Přesně tak, držíte kbelík v ruce a kvasíte pivo. Jo. Vydržte mi chvilku, pane hodnej sympatický, s pěknou bundou. Hello! Mr. Sheriff. Hello. No. Jo. Já jsem si chtěl ptát, berete k šerifu? Ne. Proč pak, pane? Kámo, ta King dědička taky takový dítě, ty vole. Děkuji. LSPD bere. Jo. Ne, já že jsem chtěl být u policie, ale já nevím, jestli berete, já vykoukám, že říkáte, že je vás málo. Říkáme, že je nás málo. No, zkusil jsem to. No nic, berete k šerifu. Nebo můžete dělat sekuritáka tady. Jo, nebo můžete dělat sekuritáka, dokud se palí. V Lihovaru. Teda, já myslím, že... No, jo. A vy byste nechtěli dělat sekuritáka, pane šerif? Já jsem úplně v pohodě, já mám svobodnou práci, já jsem úplně klidný. To je v klidu, to vám závidím. A vy nebudete teda k šerifům, že byste měli jednoho zkušenýho, co byl na vysoký ekonomický, byl i na vysoký, byl i na zdravce. No to nám je k ničemu, když jste byl na ekonomický, že? Jo, to jedno, že jo. No, tak hlavně, co byste tam dělal, že? Je pravda. No nic, tak děkuju. Tak já si to, pane, musím rozmyslet, jestli budu klečet někde na poli, vole. Nebo můžete dělat sekuritáka. Ne, budete klečet na poli, dělat sekuritáka. Ne, budu dělat žádnýho kuritáka tady. Vemete si k sobě tu brokolnice a budete střílet všechny. Já brokolici nežeru, ty vole, mě je po ní blbě. Na něco tak asi pojedem vodit to, já dělat nemůžu klečet na poli, ty vole. Až abych žeral brokolici, ty vole, to mě ho vydej. Děkuju, pane, nezlobte se, jsem vás zdržoval. Jděte se hezky a dobrou noč. Jo. Můžeš to odemknout? Děkuju. Papa! Kam teď? Domů. Kam domů, kde do města, ty vole, no těm policajtům, když mají policajti volno, tak snad mě vemu s někým se promluvit, ty vole, nemusím furt všechno dotazníkovat, tak se tam najde někdo, kdo má koule a řekne mi... Jasně, vole, ty seš dobrý, vole, tebe si vemu pod křídlo, ale běda ti ty bazár! Kde byli ti policejní? Vole, že potom je nejdou, proti směru na červenou je v tom bolu svý. A oni by měli tu křižovatky. Já už bych tě bral, kamaráde, už bych tě stavil. Bych tě stavil, ty vole, dostal bys to za 500 minimální. Ne, v pohodě. Dobře, tak za 500 tisíc, za 5 tisíc. To už není v pohodě. No, to víš, jo. To nevím. Já vám řeknu, proč jsem to nevzal. A vojáka nechcete dělat? To já bych je vycvičil, ty vole, by byli připravený na třetí světovou! Já vám řeknu, proč jsem to nevzal, protože... Odmítám někde stát a psát berek belík, dává belík. To prostě ne, tohle není pro mě nic zábavného. A kvůli prachům to taky nedělám, že jo. Já chci fakt, když už tak bavit se u RPG a ne někde stát a psát berek belík, sahá, dává. Já u toho budu dělat kraviny, budu si u toho povídat. Já vím, že nestingy, ale když jsem viděl, že to dělají kluci, tak zas nechci jako před chvilkou tady byl nějaký babula, že něco nedělám nebo dělám, vole, a tady brečí, že neví, co je RPčko nebo blablabla. Ale jsem tam sám a když jsem slyšel to ticho, jak oni se ani nebaví, já vím, ale oni se ani nebaví mezi sebou, jo. A kdybych na tom poli byl někde sám nebo to, tak to není o tom RPčku. Čau, Tome! Jo, já spíš musím, já mám rád, když jsem někde s lidma, s někým, víš, jako, no, tam nikdo necekuju slova, jo. Ale na mě jsem jim to nechtěl moc kazit, protože si myslím, že by tam přišlo asi pár nějakých bambulů, co by to bylo. Česnusko to není slyšet, ale tak co by slyšet. Se píše samo, jo, to mý adu, teda to dává, nebo to. Přitom je to takový, já nevím, no. Ta animace, no. Jako, já si myslím, že to je zbytečný. Protože se zeptám, co tam dělá, a teď vemu kyblík, šoknu to tam. No, nevím. Tohle, to je vedro. A není horko, třeba brutál. Když je to, já zkusím otevřít dveře. Já se zamyslím, jo? Ano.
28. Tak čau. No, já jsem zapomněl, kam to chcete. Čtu vkladní knížku, mám nejradši. Hlu. No to koupi tu bochačku a asi se necháme zastřelit, ne? To se necháme zastřelit, my. Ne, těm cajtům. Tak, policej. Takže tady tě všichni potrolí, jo. Já si myslím, jako s policajtem tě přejedou, se nebudu se s tebou srát. Pojďte taky, nebuďte srabotko. Já už jsem mechanik. Vole, no a co? Můžete mít dvě pracovny. To nejde, to bych nestíhal. Ne, vůbec, ty vole, s dětkem tady jezdíš po městě, ty vole, nebo stíhá, Boťu. Já vás tady jenom pozím, jenom můžete to být. Jenom aby. Hele, a bude tam někdo? Tak, jdeme. Hele, byla tady taková kočka jedna. Kde? Jde možná na nějakou procházku podívat se, když třeba... Radši nechte vejdět, nebo vám zase houpne. Už to znáte. Jo. Tady nikdo není zase. Minulej tady byla plná prdel, teda plná recepce. Zazvoňte. Zazvoňte! Ty vole, proč ti lidi tady mají zvonek, ne? Hm. Jo, to nezvědá, čo? Asi ne. Hello! Já nevím, kde je, ale peklo. Vole? Hello! Tak asi tady jsou. Hello! Proč si to někdo nejde? No, je prima, fuck. Je to prima, medalite, je to prima. Je to nejde. Kolik mám peněz? Sase. Tak jdem! Páku. Co ty? Ty vole! Do prdele! Otevři to! Klíčky! Řekni ahoj. Ahoj. Haló! Já nemám klíčky od toho vašeho auto. To je dobře, ne? Ha? Tak pojďte, koupíme bouchačku, koupíme kuklu pro měsíc, pro výš, to dopadne. Jak by to mohlo dopadnout? Tady není živá duše, ty vole. Aby se to pak za chvilku nedivil. No ne, tak já bych si šel, třeba tam mají, jsem koukal, mají hezký klenotický. Bys si chtěl koupit nějaký špertky, jo? No koupit, to se tak říct nedá. To by půjčit. No, pozor! Vole, moment, služte! Je to Bugatti, je to Bugatti, ne? Říkal, že mu ukradli. Jo. Asi. No myslím si to. To se nestihnu, to je Bugatti, no. Tady mi zastavky. Tady. Já lidi, no. Já si se jdu natankovat, já jsem nezpátky, jo. Jo, tak jo, já si zatím koupím tu. Dobrej. Pardon, promiňte. Promiňte, ježišmarja. Ty vole, když já nemám ty prachy vlastně. Teď mi nedal ty prachy. Na pytle! Nevím, co to je. Nějaký bordel. Hello, man, what's up? Hey, how do you do?
No, jak říkáte. Jo, to vám takhle jednou přijde paní do krámu, víte? Dobrý. A říká... Jo, že jede. Jo, vy to znáte ten Ford, ten prděl, co? No jo, to víte. Ty vole, komálem zop. Ty vole, tady mládne mafie, ty vole, ale... No já souhlasím. Moment. Promiňte, pane, mohl byste si telefonovat někam kousek, ale my se tady bavíme s klukama, víte, a jako začínáte mi docela srát, no. Jo. Jo. A to si neví. No nic, ale kluci, a to jsem vám takhle, to jsem vám chtěl říct, ale... přijde kytka do baru, ne? Jo, a... barba na ní, co tak zvadle? To je dobrý, co? Čumíš, veď? Jo, ti takovou řachnu. No tak... Žádná mafie nechce, ty vole. To by mě museli fakt nabrat. Ale kde je? Potřebuji peníze, víte? Já nemám totiž na to zvolení průkaz, chlapci. Patrně, ajo. Tady jsem! Kam jede? Brej! Ty vole, kulomej, do prděli. Já nevím. Já jsem ve městě, děda chudáček malý. Koš nejde vybrat. Kvůli kam jel? Vrať se ty holomku! Tady stojím jak na zastávce, ty vole. Já nechci popelnici, co bych dělal s popelnicí? To je pravda. Mně by bylo jedno, já bych spíš radši, abych chtěl vidět nějaký přepadení, jak to probíhá. Víš, třeba jako rukojmí bych si tam jako natočil. Klidně bych si jako koukl. Ty vole, říkal, že jede natankovat, ne? Totally. Jo. Já už ho slyším. Ach jo. Já musím počkat na toho mýho toho, víte? Jo. Tak se posadím. Paní, nechcete si sednout na klín? Pak jeď. Já nemám ty peníze. Jaký peníze? No na ten cash. Jaaaaj. To se nemohl říct dřív. No já jsem si na to vzpomněl, když to po mně chtěl. Tak já jdu do banky, vteřinku. Já také jdu s váma, ne? No. Nebo, mám vydržet, nebo? Ne, počkejte. Stej. Aby mě nikdo neunesl, ty vole. Nebojte. No. Už jděte, pane, naschledanou. Naschle, naschledanou. Paní, máte hezký dahy. Pardon, šaty. Sedím před amunejšnými mafiáni. A je tak hezky svítí sluníčko. Škoda, že nevidím na jedno očičko. A já no. Talk to me? Say something. Do something. Kolik? Jo. Dobrej. Taky mám zvoní telefon, co? A jo. Hey! Jo, to viděl. Paní, nezvoní vám telefon? Ne? Voda, vaše chyba. Máte pěkný zadek, paní. Ahoj, lejte. Tak, dědo. No? Tak pojďte. To otevři a našepí to do kapy. Nemáte něco k jídlu? Já mám hlad, ty vole. Jo.
Dobrý večer. Dobrý večer. Večer? Vše večer? Takový podvečer. Kolik tam bylo? Kolik tam bylo? Máte nějaké peníze? Jo, pan tady má, vydržte, já si skočím do krámu a on mám zatím nějaký dáv, jste mi volil to hodnej, pan, moc hodnej. Dobře. Už ho tam okrali. Já potřebuji pro ten... Vole, já se bojím. Tak co děda, co to stojí? Aby našli okrali. 15 pryč, už. No, to je pohoda, tak to si koupíte zbraň za 8 a náboje Džerba. A ekora. I koho? Zbraň si koupíte. Jo, je pravda. A vy nemáte? A hlavně náboje si koupte do toho, abyste mohli střílet něco taky. A kterou si mám koupit? To nejlevnější asi. Tu nejlevnější? To je to malá sračko. A mají tady něco? Už jsem si koupil. A náboje do toho a hned můžu někoho zastřelit, jo? No. A ty jaký zbraň? Třeba tady toho pána v té masce můžete zastřelit. Můžu. Ne, já to vyzkouším hned, no. Asi možná, ty jo. Pošlete mi, dejte mi zpátky 300 z toho. Já nemám. Jaký pán s maskou? Teď jsem vám dával peníze. Já teď, teď na to nevidím, počkejte chvilku. Já bych taky chtěl peníze. Vám tam vy dostanete hovno, pane. Proč? Proč jo? Já nemám peníze. Tak běžte makat rukama a nesedte mi. A jak se můžu vydělat peníze? Běžte pracovat. A jaká práce dobrá? Na úřadu práce. Moment. Ty vole, ty je pěkný, ne? Já mám ochačku. Co jsi to koupil za pistolu? No, není to aspoň vidět. To malinký. Ty jsi měl koupit normální pistoli a ne tu malou. Proč jako? Ty vole, tak asi koupím tu normální. To nikomu nic neuděláte s tou malou pistolí. Jak to? Ty to vole. To je flusbrok. Jo. Ty vole, ta stojí 25, ty jsi si zblázil. Jaká? Teď tam je i vedle toho, v tom, na tom regále, za 9. No, a to je která? Děda. Dobrý. Vedle na regále. A to je 9 milimetrovka nebo půlka? To by měla být 9 milimetrovka, ne snad. No, nějaký čekraj. Pistolka? No. No, to je 9, ano. Tady děda chce něco vykrást jenom. Wow. Ne, on kecá, co to melete ty vole, to nemůžete vyžvanit takhle. Hehe, kecá, vy jenom jdeme, přesně, flakněte mu jenom za to, že lže. Tady máš zpátky. Přesně, ježiš chlapí, neperte se. Ty voláte zbytečně pozornost. Chceš jít do toho, pojď. Ty vole, vůbec nerozumím. To je robot, more. Vole, proč koktáte, co se vám stalo? To jste mu jí dal pořádnou, ty vole. Terminátor to je. A mám bouchačku a mám dvě, heď? Tak pojďte chlapci, než se mi tady pobijete, pojďte. Pojďte. Neperte se, volové. A my se neperem. Jenom babi. My se známe z dílny, že jo? Jo, dobrý. Yes. Spolu pracujeme, vole. Tak, pane, máte něco na práci? Vy. No, jsem automechanik, ale jinak ne. Ty vole, v tomhle městě je každý druhý mechanik, ty vole, to se nemáš. Tak, no, ale nemám nic na práci, proč? Já scháním práci. Co je? To je... Hele, Ošák! Ty vole, Ježíš. Ne, to je... No, dobrý den, no, pán, prosím vás. Já jsem ti říkal, já jsem ti říkal, abys si nevyležel z baráku. No, ale... Já jsem ti říkal, že máš zůstat doma vyprat, vyžehlit, umejt nádoby a vymalovat pokoj. Pán, vy znala mýho mladšího brachu, Shaolin, tak... Jo, ten krtec se mi někde ztratil ve městě, já jsem vám říkal, že máte doma uklízet a ta zahrada určitě jaký není posekaná. Neserte mě, ženská. Prosím. Já jsem nezpátky, jo? Jo. Prosím vás, pán... Vy víte, že já nebyla žena, ne? Pisto, nekčum. Já jsem vám říkal, hele, mě ta celá vaše rodina, celá ta vaše familie mě strašně sere. To, že jsem vás nechal u sebe bydlet, vole, za to, že tam budete makat, vole. Já se vám nebudu starat ani o toho vašeho hranta vlažený, pane. Pani.
No, vy ale pan hodně dávala peněz za to, tak já přijela. Nepohladila jste ani jednou, paní. Pane. Koho jsem měl pohladit, pan? No, já mám hlad, ty vole, můžete... To je vaše auto. To je moje auto, no, pan. Zabavuje se, jo? Dobře. Ty vole. Chápete to? Jedem, že brát to obydlíte u mě zadarmo, ježiš, to bavoráku. Já no, vidíte to. Pojďte, pane, kde se můžeme napapat, nevíte? Nevím, či je Atom Burger otvorený, ale keď není, tak iba chcete kúpiť jedlo. Jau. Ty pán, vy platila všechnu náhradu za to, jo? Pán, vy koupila nový jo? Nový čo? Jo? No, nový nárazník, pán. Já nemám moc už peněz, já koupil tuto sedačku, ona pán říkal, že nejlepší, víš? Jo, říkáš. Ty měla mě jako CPS, jo? No, teď už je moje. Jo, jinak jdete bydlet zpátky na ulici. No pan, ale my bydlet na ulici s mladším brachou. No ale bydlíte před mým barákem, já jsem vás tam nechal bydlet. A ty krabice, to byste si mohli dát taky trošku jako sobě. Dobře, panu. Já si jdu koupit. Vydělal na mě číslo, pan. No nemám. Ty máš telefon už, ty vole. Já jsem říkal, že vám nemám dávat nikdo, že mají prachy, ty vole. Já si to věděl. Mám pan telefon. No, tak pojď sem a dovol. Dobrej. Tukrou. To si koupím. Ale jenom jedno. Nevíš, na co mi bude laptop? To se taky zabavuje. Jídlo. Cigára, zapalovač. Tady. Ty mě koupit, pan, na jídlo? Ne. Sebou? Ne. Já koupila sám pán, jo? Jo, ty koupila sám, protože ty blbá BMW, víš? Já vím. No aha, a to burger je otvorený. Můžeme jíst na burger. Už jsem se napapal. Aj. Pardon. Na zdraví. Reach up. Dáte si? Uiii! Doufám, že ti to ne... Ty vole? Co pan? Jak? Moment. Já si jenom zakouřím. No, já taky zkusila tu novou věc, tu... Víš? Vapuju! No, já taky ukaz. Dobrý, víš? Chutná? No, já neměla asi tu náplň, víš? Tak ty kreténu. Ty kreten? Ne, ty. Tam si normální žváro, tohle nebude si dávat. Dobrý. Já to nechápal, pán. Můžem. Ty vole, akorát ty vole, když si chci potáhnout, tak vystoupím sem, tak to je blbý, vej. Madam, sedáme. Já nejsem vole. Madam. To je jedno, vole, vypadáš nějak. Já starší Šulin. No, Šulin, to seš pozdravý Šulin. Máš boukačku Šuliny? Nemáme Stepán, chtěl koupit, víš? Nemusíš kupovat nějakou dom. Ty jich máš tolik pan? Ne, mám jenom jednu. No tak proč mi mě dál, pan? Já ti dál, ty připadneš obchod a my si tím uděláme na hoře banku. Jo, pane? Proč jako? No nevím, napadlo mě to. Jenom nejprve. Tak já zvednu ruka, jo, pan? Ne, dej to dolů, ty vole, já musím pomyslet, že se mě uvnest. Jo, dobře, pan. Je pekno. Já tady taky cigareta, pan. Jo. No jo. Hoj, bavoráček, kdy jsi to sehnal, Šuliny? No, já přijel z Vietnamu za mladším brákou, víš, já tam nahrabal nějaké peníze Benga. Z rýžových pokladů, no, víš.
Jo. Dobrý, oni vystoupili. Já tam rejže. Jo, oni chytat pán někoho jiného. Okamžitě vystup. Prosím. Pomalu, Snake si, pomalu. Prosím. Prosím, pán. Klidu. Chci se zeptat, proč na nás troubíte. Prosím. Na vás. Pán, co? Co říkal? Na Snake se to nebo. My jsme pán na někoho troubil? Ty vole! Chcete mi říct, že na nás nastoupili teďko šerifové s bouchačkama, že jsme lidi troubili? Ty kravu, jo, chceli. Pán, tam dobrá práce, dobrý. Asi tam jít. Dobrý. Dobrý den, pán, pánové. Jaj, to je ten šéf, co jsem udal půl mega, zdravím. Jo, dík, sefe, koupil BMW. Dobrý vid. No, dobrý. Momentíček, pane, moment. Vy jste mu dal půl mega? Já jsem udal půl mega. Děláte si prdě? Ne, pan, to je můj pán, co já spala před jeho barákem, víš? To jsou mý zaměstnanci. Teď ta celá jeho familie bydlí u mě na zahradě, pán? Že nemají kde bydlet, přistěhoval si. Teď u mě dělají za jídlo. Teď jsem jim ho dal třeba tak půl hodiny zpátky. A co já? No to já nevím, já jsem to si rozděl, a co si s ním vyřešte? No on mě dluží za nájem. No? Za jaký nájem, pán, vy tam spal, já tam spal před? Poslouchej ty vole, ty dlouholasej ty vole, z okrajnej ty vole tažný zvíře, ticho! Dlužíte mi za že se vás tam nechal spát, jo, už jsem, přestane mě štěkat. To byl, tady nechaj pan štěkat. Jo, pan, jo. Já uměl dobrý karbonát, pan. Co vole, co jsi mu prodal, ty vole, dceru? Ne, já mu prodal starší kuli, víš, pan. Jaký žigulík, co to byl, než? Vy si žádný, když se neměli. No, tady máte dědo nějaký, dali. To jste ho jenom. No já víc nemám už, to vole, já mu dáte půl milionu, vole. Kolik jste mu dal, pán? Já už mám prázdno na účtě, já vám přesně řeknu, kolik mám na účtě, takzvaně. No nevadí, pán, vy něco vydělat, no, počkat. Vy něco, pán, no. Vydělat a vy mě něco darovat. Dobře, já mám takzvaně na účtě, že $1. To snad není možný, ty vole, musíš říkat čokle! Já mám nervy v chyblu! Buď si říkat cukliku, nebo já skončím v karbanátku. To mi chcete, co vám, ty vole, to vám vykoučilo, ty vole, nebo čo? Ne. Tak jak toho nocí, to jsem takový, jakože, já jsem taky... To si vyřešte s ním? Já jsem taky přistěhoval, taky nic nemám. No to si vyřešte s ním, on, já jsem mu dal, že se... Dokonce se sve takhle jenom půjdu, ty hážené koumy. Vy jenom říct věci časku a usnej si kamarád, víš? To potom půjdu ser. To se jí možný. Nevadí, za 10 minut mi letí letadlo, musím jet. Mám letí letadlo, musíte jet? A do prde, co klik? Pojď si malej, Hele, karbanátek. Pán. Vole, já vás nenávím. Stormy na tebe, ty vole. Pojď sem, ty, poslouchej, dávám půlku. Jelej. Jo si, piso. No komu říkáš piso, ty vole, že tě zmuchla, bude vole, šerou to se hajzle jeden. Já ti říkám, srad, nebudeš, nebude jeden. Jelej, dávám to. Naval půlku! Naval! Mě strašně baví! Je hajzle! Dej se půlku! Dělej! Postovka! Dělej! Poslušnu, já pysu se! Dělej, abo ti udělám monokl! Hajzle! Dělej! Dej se půlku! Nebo ujíš! Já to být pro mladšího brachu, víš? Já ti seru na mladšího brachu! Vidíte mě už půl roku! Jak půjdu do kusy, co? Komu? Dělej, nebo bude zle. Já tam dělal, pane, v bance, víš? Hajzle, jedej, vole, hajzle! To nebyde, pán, nebyde, au, já kopila všechno, jo? Koukej se do banky a koukej to vyjnat pro já. Já ale mít pro brachu, víš? Já si ti, netam ty hajzle. Já. Když jsi teďko dostal asi píso, kolik jsi dostal, pán? Omlouvám se, utekli mi trochu nervy. Koukej ma za ty svíje, nebo ti ustřelím hlavu. Dobře, pán. Pardon, pán. Smetku. On dostal půl milionu, chápete to? Byli u vás na zahradě? No, to úle, toto. Jo, to patří se také to. Není možný. Smrdí celá familie.
Kvůli němu jsem postavil i zahradní domek, aby měli kde bydlet. Vyhraňtík. Vrchol. Nezapte, já se oblouvám, že jste to musel tady absolvovat, pane. Já víc, ale už neměl, pan. Já zase bydlet doma, víš? Já to měl urvat hlava, víš? Já potřebuju nějakou tu piv, paf. Já mám, ale na půlku. Nedám půlku, nemám už víc, chápeš? Jak byla nemám? Nesrvěl. Auto stálo moc, chápeš? Já, tak auto si zabavuju. Co, je moje, že jo? Je moje, že jo? Že jo? Pane, děkuju moc, to... hodnej. Není. Co to řekl pán? On ten zádu to řekl. Je moje, že jo? To řek. Že je moje? Že je moje? Pomoz, pojď si je. Mohu tady se jí tak dovoláš, ty vole. Ty vole, háč. Moc hezký je to, no. A ty vodíčky a... Víš, pěkný jís. Sedíš vám pohodlně, pane, vzadu? Dobrý? Jo? Je dobře. Tak no. Koupit piv, paf, bum? Moje, buď ticho. Dobře. Já ti zkusím něco dát. Chci teď koupit piv, pafku, já mám. Máte to dlouhou, dá. Velkou? Mám to. Co za to budete chtít? Podle toho, jakou chcete. Hrozně dlouhou kulomet. Ten nevěcíš, určitě, pán. Ty vole, ty mě... Nesel mě, ty vole, buď na kostíka! Pán, zuby. A kam mám pro to zajít, pane? Má garáže, ale není na hlavné. Radši jsem. Máte to, GPSka. Rozumím, můžu se otočit, ne? Jo. A piju se k jdu si díku. Hlavně se napijte, jo? Já už jsem napitej hodně, víš? Hodně moc, ty vole, pán, já jsem to si přijel, viď? Já, no, jako zde, pán. Ne, já kamufluju, víte, aby nikdo neviděl, kam jsme, když tak jeli, víte? Já jsem profesionál totiž. A nevíš ty, kdy přijde mladší junior? On už to byl, ale jako se zdechnul. Ty vole, vidí, no, ty vole, já furt myslím na to všichni, no, ven, vystup ven, vystup ven, ty vole, vystup ven, vy jste na mě troubil. Jo, takhle. Já byl ostrý, ty vole. Tak hot servis, hodně ostrý pán. Ten byl hodně ostrý. Ale já nemám náboje, hej. I to koupíme. Dobre. Přikoupíme, víte. Jak já tobě dala kontakt, nevíš? Normálně. Dej normálně. Normálně. No, normálně, víc. Normálně. Ovnovis. Jen tak... No, si já taky nevím, no. Normálně. To... No, normálně. Prdy, ale tady tě ukážu, tady. Co mi ukážeš? Hovno. Tady se koukni, tady ho mám. Tady ho mám na telefonu, jsi, koukni. Ježišmarja, takhle dlouhý, jo. Tady. Sýpíš, jo. No, sýpíš. Mám jít ven, pane? Kurva. Já jdu za váma. Tak ukažte. No? Jo! Máte k tomu škoup? Že co k tomu mám? Škoup? Dalekohled! Optiku! Ne, to mají jenom policajti. Já? Teda, no. Já bych chtěl, ale... a toho, víte koho? Já bych chtěl být ten... Takový ten asasín, víte? 100 tisíc vám toto dám. Náboje nemám ani já sám. 100 tisíc? No, drahé jsou. To jsou kurva drahé.
to nemám. Ale on má, on má. A nebo za kamarádskou cenu 80 tisíc. Já taky nemám, ty vole, co bym jel. Máte. Máte 80 tisíc na zbraň. Alebo mám ešte aj viac do protěku. Zastřelil, co by to měl za smysl? Otevřil! Počkej, či se koukne. Jo? Ukaž. Free gun. To nedělá. Nejsem žádný mafiozo. Jo. No. Jediné, co ještě mám, to je pistol 50. Ano, moment. Haló? Oh. Haló? No, já ti neslyšel, to jsi mi pan. Jo, to seš ty, no, dobrý. 50 jsi říkal? 50? Tu mám. Ty vole. Já bych si tak uložil ten telefonní číslo, ty vole. Potom tam mám iba... Kolik potom... stál pán tuto? To nestojí, toto musíte získať, ale... Za 30 tisíc vám ho predám, alebo ešte tam mám kombat PDVčko, čo... Taký si měl bytku, ale... Náboje, hej, čiže to môžete kúpiť hoci kde. A to za 100 tisíc. 100 tisíc? Ty bro. Ano, pozvat 90, keď máte. To nevím. A co to je za zbraň, bo? Že jako? A co to je jako za zbraň zvláštní, že stojí to jí? No. Jo? No, to no. Je SMGčko, hej. Krov, pěkný. A má to aj tumič. Ty krov, to je hustý. Jo, si pisu. Kolik to stalo, pan? 100 tisíc vám dám. No, protože, máš 100 tisíc? Ne, nemám pan všechno zdrahy, my tady nový, víš? Já teda, on tady... No jasně, vole, pan je tady nový, vole, a pan dostal půl mega, vole. Novej, no, vole. Kolik stojí tuto? To ne, moc benes a moc dealů drahý, víš? Kolik to stálo? Piso. Jo, 345, víš? Máte tři ty gany? Dejte nám tři náboje k tomu, abym to si touto. Tři čo? Gany? No. Na co nám budou sikiavo ty dlouhý zbraň, nevíš? No tak jsem myslel, že bychom mohli jako si jako klenotí svý zabrat. Klenotí svý? To nepotřebujeme dlouhý zbraň, ne pán? A jak se prostřílíš ven, ty vole? Tady nejsme u vás, ty vole, tady je to divoký západ, ty vole, ty pako. Fakt jo, si přišel. Jako vy chcete oný obchod kradnout? No a vy ne? Vy ne, pán? No, nepotřebujete na to dlouho, stačí vám na to občaná pistolka. Tožíš to, ono no, vždy, tam zoberete oný rukojemník a musíte sa dohadovať s policajtmi. Zoberete si minimálne dvoch, kvôli tomu, že za jedného si vypýtate voľný prejazd a za druhého žiadne spajky. A potom, keď zoberete viacerých, tak za to môžete pýtať peniaze, armor, hocičo. Jo, môžeme ich byť kolik chcem? Číky, jašo, no, to je masakr. Čo, 10? No, keď viete zobrať dvaja 10, tak... Jo, wow, mafia. No, to je mafia. Ten pan mafie, jo, ho neznám. No to určitě. Já ho taky neznám, pás, jde do... Dobrý. Dobrý den. Píšel jsme v pisi. Dobrý den. Čau, dědo. Dobrý. Páne, vy jste mafia. No. Dobrý Kasi... den, pan. Aaaa! Prděl! Aaaa! Já se lek. Ať to bájzlo, pan. Co? Kudí...
Kundičí. Konnichiwa. To není Kundičina, to je chlap tohle. Konnichiwa. Konnichiwa, pán. Ano, pane. Jak by dobré nudle koupila? Ano. Prosím. Jo, já myslím, že něco padlo. A překážím asi. Oblouvám se. My nerady otravujeme, vys? Mi tady uhnula pán. Jo. Máte moc hezký auto. Jaj. Moc krásný, pán. Moc krásný. Jo, ty vole, to je BMW. Teda BMW. Zítě, jsi. Pardon. Naschle, pánové, mějte hezký den. Moc hezký, pán. Rady, že s vámi. To budou určitě pionýři. No, určitě. Tak to jsou mafiáni, to vám hovorím. To jsou mafiáni, jak jsi to poznal. Třeba jsou to fanoušci Bavoráku. No určitě ne, jsou to čtyři auta, černé. A teď byli slušný chlapy, ježišmáč, a to byly bankéři. Však ano, však, lebo jaký mafián by se tvaril neslušně pro verejnostou. To je pravda. Žádný, no vidíte. Byli slušný náhodou, kdyby chtěli, já jim budu klidně doma uklížet. Už jsem to jednou zažil, to vám budu povídat. Tam měli takovou jednou velkou lednici, jo? A já jsem dělal v kuchyni vždycky a oni vždycky zaběhli do lednice s někým a vždycky vyšli a už ho neměli sebou. No a zase tam zaběhli s někým a zase vyběhli. Co je ty vole? Hočiminová ty vole. Nelíbí bílá barva, víš? Nelíbí jo. Někam se stříkal, víš? No takhle, no tak jeden pojďte, já vám to řeknu v autě, pane. A co to je za pána? On dobrý pán nebo moc zlý pán? Já? To je pán, co nám nabízel k prodeji a chudák neudělal kšeft, jo. No, tak my tady nový, ne? Tak my neměli jestli za tím moc peněz. Ty peníze nejsou. Jdu si, hrál jsem, ale já momentálně takhle musím... Takhle pistol máme, ne? Piv Pafus. Musím vyřešit. Já se nemůžu připojit na ty jejich servery. To asi mafián. Počkej, to jsou... Ne, to není. Vole, jaký mafián? Pánovi tam prokloužilo kolo, ty vole, a vy hned zešel. Jo, dobrý den. Dobrý den, pan. Hello. Zdravím. Ty vole, co to bylo? Ovolačka. Boum. Pán není dobourá, má ovolačka, no. Pořádku, pán. Jo. Zasi co bylo? Pardon, ospravedlňujem se. To muselo bolet. To muselo bolet, pán. Hodně bouchla. Vyskočila airbag, pán. Ty vole, drž vůj, je ti vole, nechci, ať to vyřídím. Pozor, motorka! Kdy? Pán nemní motorka. Kam jeleš, ty vole? Řík si přes cík, vystřík, ne? No a kde se to dělá, pán? Kere! Dobré. Pán za náma s motorkou. Něco potřebuje pán? Já nevím, říkal dobrý den. Dobrý den, pán, potřeboval něco? Pomoc, něco? Ne, dobrý. Dobrý. Pěkné auto. Jo. No. Díky, pán. Řekni, kde jsi vzal ty smrady, no, jenom to řekni, pánovi. Koupil, no? Přiletěl z Vietkong, víš? No. Hezky, jo. Jo, děkuju, pán, naschle. Slušný pán, viď? A ty jsi debil. Pros? Protože, vole, bych na auto, ty vole. Chci jde, ty vole, nákladní lodí, ty vole, poprosit, ty vole, aby mohl někde složit hlavu s rodinou a zjistit jí bavoráku. To je, pán, neotevřeno. Ale je, otevřeno, pán. Ty vole. Tady nikdo není. To je dobře, aspoň tady bude klid. Já můžu mu robit, čekaj, jsem mechanik. Jo, to je pravda. Jo, ty jsi mechanik. Oho, super. Pomoc! Jo, dobrý, musím vystoupit. To zveš ty, blbče blbej. Nemáš hranta, aby mě zajímalo. Tak co s tím chcete? Já nevím, co rozebrat na součástky, prodat a zisk rozdělit. Opravit to chcete? No, hod jo, no. Kolik to stojí vůbec? 2000, nebo 3, tak. Jo, dobrý, to se mám. To by šlo. Dědo, prosím, zaplatíš to? Já nemám. Tak,
Jsem chtěl dneska se mít spotkat, jsem na to zapomněl. Potom. I jo. Já jsem zapomněl si. No, určitě jako barvu zvolíme. Bílou! Ne, tu už tam máme. Mně by se líbilo, kdyby to auto bylo hodně tmavě modrý a byla tam světle modrá perly. Víte, pane? Já jsem na to. A dáme jaký pruhy? Pluhy? Tím nemůžu pruhy, dělat no. Sníh, ty vole, jde být magol. No, to je pravda. No. Jugo, Jugo. Jo. Či farbu změnit na modru? No hej. A metalickou matnu alebo ako? No, lesklo a pojď to perleť, jo. Takovou jako takto, hodně takto? Tmavě modrou, ne, hodně tmavě modrou. Hodně? Hodně tmavě modrou, úplně takovou až jako zasnutou. Je ono. No tak, to je ono, ty šikulo, šikovnej. A teď tam o tu perleť modrou, ty vole, to auto bude zářit, ty vole, z dálky. Každý bude chtít mít stejnou barvičku. Ale jakou perleť, bude to modrou? No modrou, vole, jo, perleť. Svítivou, svítivou, svítivou. Ještě. Ještě? Ne, tak zpátky. Až? To je ona asi svítila. Ne, ještě svítivější musí být. Já už nebylo za ucho. Moc nahlas. No viac to nejde. Nejde jo, to je ten oho. Ne, tam to, ale tak, tuto, taky tam nech, no. Vypadá dobře. Tak to no, tam, tak jo. To, no, se si prosím ty černý skla. Úplně, tak. Tak to. No, už. Jo, jo. Pičo Einstein, co ti je? Vypadá dobře, prosím. Tak to, ty rubleky. Jo, ano, to vypadá dobře, vždy. Takhle ukáž. To není vidět. To je dobrý, tak se mi to líbí. Určitě, prosím, jestli nějaký jiný kola, jestli. Ale tam jsou originály, to je dobrý. A nejde přebarvit originál? Ne, Einstein. Co je? Asi kolik je 5x5? Co máme do toho? Ale jde, jde. Ale držej. Tak, tak si kávo, dobrý, si kávo. Ty kávo, dobře. Ne, ne, modrý ne, určitě tamto, to předtím, co bylo, pan. Černé? Tak. Tak, si kávo. A ještě nějaký ten... Dáme něco, nějaký lízátko dozadu, nebo to ne, moc, to je moc. Ne, nic tam nic, nelížej. Nic. Aha, dá se tam spoiler. Ale to jako moc nejde, dobré, jedno. Ne, je, takhle čeklo? Nechej. Jo, super. Dobře. Super. Ještě SPZ. Nebo ne, přesně. Nechat. Co? Dá se dát? SPZ-ku? Ano, dá se. Dá se s tím dát? Co, Dedo? Já nevím, ale bys si s tím měl opletačky. Zapozřiť se dozadu, dá se. Ty vole, no jo. Dá nechá tak, hod já nějak vymluvil a zestratila někde, no. Tak teda chcete dole, alebo nechcete dole, SPZ? Dole, určitě. Dole, ok. Jo, no není to. Dobré. No máš hezky. Tak. Musíš jo, jasný. 20 tisíc. Tolik? Mají to tady hezky. Jaký čísilko chceš? Jen povidej. Číslo už tu, vaše. Číslo už tu, moment. Moment, tučím do telefon. Nemůžu no, najít. Máte telefon a tam máte banka. Vypadá to dobře, ne? No nebo... Účet, nevím. Něče také. No, tady mám. No a počkej. Ivan. Přenos... Ty vole, ne, řekni mu to. Co? To číslo dole. Číslo účtu? Ivan, ne. 333.
Jo, nevolu. 333. Cibliš. Já to říkalo. Katě říkalo přes... A teraz zaplatě. Zaplatil. To nejde, nic nepřišlo. No, ale musíš... Ale telefon. Normálně... Normálně přišlo. A jak to tablet vytáhnout? Vsedni! V sedm! To udělej. V sedm? V sedm až, jo. No. Chceš to zaplatit v sedm. Sedm, tak v sedm zaplatil. No. Je vám to? Já budu mít peníze banky. Já jsem to chtěl zaplatit... Za to jenom. No. Dobrý no, fakt já jsem super. To chtěl zaplatit v šest no, a to nejde. Musel jsem až v sedm. Jo, zaplateno, pan. Tyhle mohli jsme dát nějaký vyfuk ještě, ne? Líp. Ne, dobrý. Ulit. Řekni mu, že jsi to zaplatil, ty vole, nebo zešedivý. Ale ještě vám to musím zafarbit. Jo, to ještě není, jo? Bože. Podívejte. Já myslím, že už nabarvit. Jo, aha. No, stříkejte, ale! Stříkejte! Stříkejte, podane, no, já jsem nesvícela, no, vím, pořádně! Já, hezky, no, to stříkej, stříkejte! Vrátit, no, vrátit tady, flíček máte tady! Ale nějak vám to vynechává, co teď se jim vám to nějak cituje a pruhy, ti vole! Já jsem nechtěl pruhy, viď, no. Stříkej, nestříkám vám to. No, pořádně. A dochází vám plyn asi. Ajeje. Jo. Tuhle se to rozfoukal úplně, protože jak to rozstříkal všude. Stříky, jasu, to jsem si neobjednal, ne? Stříky, no. Nestříkej, holomko. Pořádně, ještě ty kola si zaprnel tady. To je pravda. Ach jo. Čukuju, až to jsou tady kopci, věc. Budete... Vole, nestříká vám to, pane. Asi. Jo, už to ne, už to ne. Já to výval je. Hezky šikovnej. A budete lepit i ty okna? Ano, ano. Tež, ona, to budete trhat asi ten ligerit, jo, já si počkám. Hezky, pěkně. Hele, on ti vypustil kolo, to je blbec, vole, udělal jsi to. Počkejte, já nechtěl ale vypustit kolo, nafouknout. On to fouká, počkej. Máš kompresor? No on má, on to nafoukne, pusil, koukej. Jsem viděl v jednom filmu, jak jim je hodil rozstroje. To teda kuknem, teda no. Nafukám. No. Oberám kompresor. Co veme? Veme asi kompresor, víš? Jo, rozumím. Já to otevřu, tak. Já mám otevřet ty dveře na ty folie. Pojď se nudat závod, ty močko. Já to já pičeš na motorku. Nějak vám nejde. Co? Je dobré, ano. Dobre. A ještě foliu, že? Máte no. Nejtěžší kompresor na světě. Koj bych chtěl. Vez? Oh. Oh. Starý, dělej, kurva, držeš tu. No nebuďte drzej, ty vole, vás doma nevychovali, nebo čo? No počkám, ne? Hoj. Pan tady chudák ještě bude lepit folie. My ho museli odvést, chápeš? Dám 100 000 každému, kdo mě předjede. Dáme no, závod. Patrně, počkejte, on tady lepit folie. Dobré, jdem. Dobré, ty předjedu. Tak by řekl ty holomku, kurva. To je, není tady je. Dobrý věc. Není to možno. Dobré, máte tak. Máte díky moc, bojím. Děkujem, pan. Hezky jdenou. Naschod. Chci říct, jak to bude vypadat na sluníčku. No jo, už to vím, ty vole. A jestli si, dobrý pan, vy vystoupila, já tady chvilku sám, jo? Jak to? Au, Jezus, to si přišel, Jezus. Usi, či moci, očiš, Jezus. O, si, či moci, čiky, si, kolný, mici, kili, si, o, si, či dobrý pan, nastoupit. Už jsi se uklidnil, tyhle, to je smrt. Jsem odměl slazy, bys si měl. Co? To je hezký auto, víš? Nic. Nějak jasný. To je barvička, víš, to asi šumě.
Jo, kam jo. Teď? Chci tady dělat traktor. Traktor jezdí. Ale ty všechno objedeš. Dobrý. Dobrý, pánu. Ale neotraví furt každýho. Je hrozný. Není auto tam. Nikdo nesedí. Co? Ježišmarja, pozor, pan má zbraň, počkej. Musíš, co děje. Jo! Já musíš. Au. To v pohodě? Jo, bolej to. Jo, bolej. Já jsem koukal. Teď jsme vyjeli z myčky, víš? Au, teď jsme myčky, já jsem nos. Nevíte něco o novém guvernéru, nějaké informace? Jo, já mám, on měl proslov na takovým velkým amfiteátru, tam mluvil a říkal, co všechno chce zlepšit a tak dále. No je nějaký blížší jako o něm. Blížší? Tak prosím vás pěkně, byl na úřadě, tam je takový úřad velký, takový barák. No dobrý, nedělej šaška, more mluv, dělej, nebo ti postřelej, dělej. Tu pak mě vyšprděl, ty vole, jsi šaštou. Drzej, ty vole. Já mu chtěl povídat. On se ptá, pak mi řekl, abych nebo mě zastřelí. Co když se zbavíme toho autička a co když jsme velký mafián teď si... To si nejsem úplně jistý, ty vole. Ne, říkám, ty vole, nebude mě třeba tu buchačku fakt má, vole, co se to... Tady to samý magor. Skoda, že já nechal doma vis ve Vietnamu tu macetu. Rikšu, jo. No, Rikšu taky, no. Jo. To už asi pošlávali, no. Lid. Hele, kde no, máš hodně tam malýho Hočimino? Nevím Hočimin, můj mladší brácha, já na něj tesil víc. Má co? Vůbec vlastně nerozumím, ještě jedou. Jo. Co je, máš křeč nebo? Co, mám řídit? Co je, máš křeč? Co je? Jak jsi zablokla? Celý zablokovaný takový, tak vypadí a možný. Já počkám, až zmizíš. No jo no, co neděláme no? Jsi sam... Time out. Hapla. Ne, on spadl server asi, podle mě. To je jedno, přátelé, každopádně já využiju situace, je 9:30. Jo, co bych řekl... máme něco nakoupeno, něco jsme získali, něco jsme zjistili, blablabla. A pokud budeme chtít udělat nějaký obchod nebo banku, tak se musíme smířit s tím, že prostě ty vole, buď tam exnem, ty vole, nebo se nám to povede, já nevím, jo. Ale spíš si myslím, že bych to viděl na to, protože my RPíme stylem tím, že chceme všechno jakoby dojít do konce. A když náhodou bychom ujeli, nebo to tak jdeme hned na další, aby prostě fakt se to jakoby dojelo i s tím policijním videem. Ale je tady strašný vedro, ale musím říct. Přátelé, já moc děkuju. Mějte se krásně, uvidíme se středa čtvrtek, mám pocit, je to tak? O čem je řeč? Ne, o tom, že něco jsme získali už v tom městě, něco už máme zbraně a tak dále, takže jakoby ten základ nějaký tam máme, takže budou zase masky, že jo, budou se snažit vyjednávat s policií. Nejde o to získat ty prachy, jde prostě o to RPčko pro policii a pro ostatní a tak dále, jo. Protože ono je fakt lepší se vyhybat některým těm fešákům tam. Děkuji za follow. Protože co si budem, tam je to fakt velký mafiozo, všichni jsou velký gangstři, ale to je klasika, co kdysi bejvala všude jinde na serveru, jo. Každý druhý byl Big Boss. Pak přišli kluci, co dělali kraviny, jo, prostě fakt je to takový ten návrat. Tak to, už nejdu využiju ty situace, že to padlo a jdeme na to zrovna. Jo, taky ne, no. Takže každopádně, chlapci, přátelé, kamarádi, táborových, já moc děkuju, já doufám, že jste se bavili. Já si myslím, že příště se půjdem podívat zase někam, ale rád bych se určitě vrátil na Smiling, protože já si myslím, že tam pořád převládá takový ten,
je to non-whitelist, jo, furt musíme brát potaz, je to non-whitelist. To znamená, všichni tam mají šanci ukázat, co umí a neumí RPit. Ale já vám jenom povím takovou věc, jo. Já některý lidi jsem potkal na tom RPčku a jdou se mnou v tom RPčku. Jo. To znamená, jdou někam, Stormy jde se mnou, že jo, pěkno chodí se mnou a tak dále. Ty kluky prostě já beru, a pokud budete, ne to, co předvede teďku ten klučina tam, jakoby, jo. Vaši šíli si říká, ne pro mě, pro děru. Ale jak já říkám, když prostě potkám lidi, s kterýma se RP a je to fakt zábava, je to funny, tak nemám problém, přijďte na Discord, jo, ke mně do té komunity a já vždycky vám napíšu, kde se sejdeme nebo to. Ale chci říct, Tomíku, jestli tady ještě seš, za Hanze bych se rád určitě podíval, taky na to, a to jenom kvůli Hanzovi, ne kvůli serveru. Jo. Jo, bych se určitě rád podíval, opatrně, já nám kvůli to nevyleš, jo, bručku, pětíčku, dej si to tam, nech, ježíš, muška jenom zlatá, no to není moc zlatá. Takže já moc děkuju, mějte se krásně, skládejte básně, přežijte to vedro, a uvidíme se ve středu a ve čtvrtek. Každopádně děkuju moc, mějte se krásně, skládejte básně, čistíte si dásně a adios, amigos, mějte čas. Čus, mamos, ahoj a děkuju. Já jsem Peťo Tajnej. Sau, sau. Krosy usatý, sau, sau, kosy prsatý, sau, jo, to jo, se napiju. Ah, to je žrálo. Dobrou, kobrou, dobrou, s dobrou kobrou.